Posledních několik dní se řešilo Kerry Nikos Dan Byer. OK, vyšly o tom dvě videa, nejdřív o celý té kauze, potom kratší video, kde se vyjadřoval Dan Byer plus druhá část toho detektoru lži. A dnes se vyjádřila samotná Kerry Kirsten ve svém 9-minutovém vyjádření na TikToku. Je tam napsaný, prosím, než napíšete jakýkoliv komentář, pusťte si celé video až do konce. Dobře, tím pádem nebudu já upřímně nevím, co by tam mohla říct. Každopádně můj názor na celou tady tu kauzu je, Kerry je vlastně jedinej chudák v celém tady tom procesu, jo, kde si myslím, že Nikos, ten má v p***. Ten to vyhrál nejvíc, jo. Dostal na sebe obrovskou pozornost. Pro všechny, si myslím, lidi starší 13 let, pro všechny holky je vždycky vítěz Nikos. Jo, protože jakoby pokud si řekneš, stojím na straně Dana Byera mezi tím, co udělá TikTok a dělá tam. Tak seš jakoby dement, jo, si myslím. Tím pár, hele, jo, na druhou stranu, na jeho obranu, vole, je to 17-18 letý kluk, jo, prostě třeba z toho někdy vyspěje, kdo ví. Každopádně jediný, kdo si myslím, že je opravdu jako chudák v celým tady tom, jako celý tady tý kauze, tak si myslím, že je Kerry, jo. Stát na jakékoliv straně si dement, ano, jakoby, myslím si, že by se, jak to mám sformulovat, vole. Stát na něčí straně, na straně ex nebo momentálního přítele je dost divný, spíš prostě si myslím, že celý východisko z celý tady z té situace je to, že Dan vystupuje jako úplný idiot. Jo, nemyslím si, že tam máš být tým Nikos, nebo tým Dan, nebo já si pořád myslím, že Nikos by byl lepší, kdyby chodil s Kerry, nebo cokoliv, něco tak, jo, kámo, prostě celá ta kauza není černobílá, vole, do toho vztahu nikdo nevidí, nevíš, jak to tam bylo a myslím si, že je úplná sračka tady k tomu dávat jakýkoliv svůj komentář. Jediný, co si myslím, že je jako věc, která se nedá popřít, je to, že prostě jakýkoliv vyjádření, který vydal Dan Byer na TikToku, je cringe a je to strašný. Jo, nevěřím tomu, že... Nepadej, komorníku, ne. Jo, kde, nevím teďka, co jsem říkal na poslední věc, ale prostě, hele, ve výsledku, pokud jste jakoby lidi, kteří píšou Team Nikos, nebo Team Dan, nebo něco takového, tak jako jste v celý tady z té kauze ty největší idioti, protože prostě je to Kerry život, je to její rozhodnutí, vole, s kým se chodit a tak dále a nám do toho je úplný hovno, jo. Jediný, za čím si stojím, je to, že prostě ty Danovi videa byly fakt strašný, ok. A jeho vystupování kdekoliv je za mě jako fakt katastrofa. Ale to je celý. Abych se vrátil týpovní myšlence, myslím si, že jediný, kdo tady z toho vlastně vzešel jako úplnej chudák, je Kerry, která vlastně jediný, co chtěla, bylo udělat video se ex, se kterým očividně vychází úplně v klidu. To video za mě bylo taky úplně v klidu, kde ona se k tomu sama vyjadřovala, že jako nelituje toho, že tam šla a že za ní to video bylo v pohodě, akorát, že teď je, vole, smršti internetového dramatu, kde se do toho vlastně přidalo několik influencerů, kteří si dělali prdel z celý té kauzy a dělali si prdel z jejího momentálního přítele a ten její přítel místo toho, aby, vole, držel hubu a nepřidával do toho, vole, další jako benzín do ohně, tak začal dělat ještě víc cringe. Že prostě, já jí lituju, jo, fakt jí lituju, fakt si myslím, že v celý tady z té kauze je chudák jako ona. Jsem zvědavý, co k tomu řekne, jo, nevím, jestli, doufám, že jsem nějak vysvětlil, vole, moji myšlenku, že jsem nezněl jako úplej, vole, protože nerad bych si nějak protiřečil jenom kvůli tomu, že jsem to špatně vysvětlil, ale jdeme si pustit, co k tomu řekne Kerry, ok. Krásných posledních 15 minut předtím, než odejdu do školy a tak jsem se rozhodla, že těchto krásných 10 minut věnuju tady tomu TikToku a tomu, že něco k tomu řeknu a nějakým způsobem to ze své strany uzavřu, berte to jako první a poslední vyjádření, který říkám vůbec tady k té věci, protože mě přestává bavit to, že se na tom opět přiživujou další lidi, který teda nejen, že se na tom dělají sledovanost, dobře, dejme tomu, jsme na TikToku, jsme na internetu a ano, Kerry, zvykni si, že lidi na tebe budou reagovat a dělat věci, ok, tohle to pomineme, ale začínají se na tom přiživovat lidi, kteří si myslí, že mezi nás tři vidí a tvrdějí, že se s někým z nás baví a že vědí nějaký interní informace, jo, tak... přitom reálně. To já se s nikým neznám. Nikol se jsem viděl možná tak na těch Red Bull kárách, když jsem ho viděl ze zhora z mostu. To je tak asi celý můj kontakt tady s těma třema.
A nejvíc jsem se přiblížil k této trojici tím, že jsem okomentoval video, je to asi třetí nejlajkovanější komentář pod Kerry TikTokem. Ale v podstatě se známe osobně přes TikTok komentáře, jo? Už bych řekl, že je znám jako dost dobře, takže... Mě, jako ty vyjádření vidím od lidí, který jsem v životě neviděla, takže to je jedna věc. Druhá věc... A Bajera ve fitku jste spolu zvedali? Jo, jo, já jsem ho potkal hodněkrát v gymu, no. Říkala, že vlastně celý tohleto, co vzniklo, je prostě holej nesmysl. Abych vám vysvětlila, proč jsem do toho pořadu vůbec šla, tady vůbec vlastně nejde o ten pořad a o to, co se stalo v tom pořadu, v tom tak, detektoru. Že ten byl v klidu, no. Já kdybych nechtěla jít, tak tam nejdu a tak nějak se jako dalo předpokládat, že známe všichni Nikose, jaký otázky bude pokládat. Důvod, proč jsem tam šla, byla moje vlastní obhajoba a to, že jsem měla čistý svědomí a chtěla jsem tím videem ukázat, že prostě mluvím pravdu. Taky jsem tam celou dobu mluvila pravdu, ani jednou se prostě nerozsvítila červená, všechno jsem řekla popravdě tak, jak bylo, to byla jedna věc. A druhá věc, chtěla jsem oddělit nějakým způsobem minulost od současnosti, chtěla jsem všem, který celý rok se nesmířili s tím, že jsme se s někým rozešli, tak jsem jim chtěla dát jasně najevo, že je to prostě uzavřená věc, kterou už by neměl nikdo řešit, protože sama v sobě už to mám vyřešený a kde už víc dokážete někomu, jak věci máte, než na detektoru lži, halo. Takže to byl celý ten účel a vlastně ani jako já nešlo o to, že někdo zveřejnil. Kámo, nejlepší je to, že oni tam naschvál dali otázku. Myslíš, že se spolu ještě, myslíš, že se k sobě ještě vrátíme? A oba řekli ne. A lidi to využili proto, aby k tomu řekli. Jo, Niko se směje a tím smíchem zakrývá tu bolest, která v něm je. Pořád jí miluje a chtěl by se k ní vrátit. A já říkám, kámo, tady ty hovna, co tam píšou prostě lidi, kteří ty lidi vůbec neznají. Jo, a prostě analyzujou nějaký smíchat. Jo, to je přesně... Nějaký úryvky z toho nebo nějaký to, ale to, co se pak začalo dít, že lidi nás začali šipovat a začali mě jako v podstatě nakazovat to, s kým já bych měla bejt, nebo to, s kým já bych měla chodit, nebo ke komu já bych měla prostě něco cítit, to už mi přijde prostě vrchol, jo? Já myslím, že já tyhle věci vím nejlíp, myslím si, že... Já jsem měl podobnou zkušenost, když jsem nahrál TikTok před už ty vole víc jak rokem, jo? Před více jak rokem jsem nahrál TikTok, kde byla taková, takový ten NPC Oblivion klip, jak přišla Verča. A jakoby měli jsme konverzaci jenom ano, ne, znáte ten klip, určitě hodně z vás to viděli, jo. A mě lidi psali do komentářů, no jo, chce tvoji pozornost a ty tam jenom sedíš u počítače, jo, je vidět, že jí neukazuješ dostatek lásky, je vidět, že nemá dostatek pozornosti a jako neironicky mi tam lidi psali, že jako kdybych chtěl takovou přítelkyni, tak bych věděl, že to mám vypnout a jít se jí věnovat a já nevím, jo, takže jakoby lidi na TikToku v komentářích jsou opravdu jako, to je stělesnění prostě rakoviny, to je neuvěřitelné, co tam ty lidi jsou schopní napsat, sorry, to prostě, to jsou hrozný hovna, vole. My tři víme ty věci nejlíp, myslím si, že nikdo z vás nezná nás a nezná tu interní informaci, protože ani my nejsme právě lidi, kteří bychom o tom vyprávěli všem lidem, který známe, je to pro nás nějakým způsobem soukromá informace, takže tak a další věc... Zní jako, že je hodně do breku. No hele, ono, když se podíváš, že jakoby si z toho dělali svým způsobem prdel i třeba, já jsem viděl, že Honzi Michálek s Domčou vydali prostě nějaký TikTok, ve kterém v podstatě taky parodovali toho Dana, když se dělala si z toho prdel Denša, dělala si z toho prdel Adele, Brandy, určitě další influencery, o kterých já ani nevím. Jo, vyšlo na to, vole, reakční videa, ty Danový videa mají milion views na TikToku. Jo, a to jediné, co tam je, že takhle, vole, dělá před kamerou držkou. A má to milion views, takže ono určitě, jako kolik lidí muselo napsat nějaký ty, vole, jako nezávidím jí to, no. Kterou jsem nějak chtěla, jako nakousil, já se nikoho nebudu zastávat, protože samozřejmě jsem asi uvědomuju, že to, co předved Dan, bylo prostě na jednu stranu nevhodný, na druhou stranu to bylo naprosto úměrný jeho věku. Reálně šáhněme si... Jakoby, hele, já s tím souhlasím, na druhou stranu... Má pravdu, ale ty vole, si dokážu představit, že bych já měl přítelky a řekl bych, ne, ona se chová jak
A tak víš co, je o 8 let mladší než já, tak to pochopte, ty vole, prostě, chápeš, jako ty vole, to je, nevím, no, je to, jako nedokážu si představit tu situaci, kde něco takového řeknu, jo, to, já nevím, vole, kolik jim je obou, já nevím, kolik je Kerry. Kerry je 24 třeba, 25 a Danovi je 17 nebo 18, takže 8 let, 7 let rozdíl tam je určitě. My všichni do svého vlastního svědomí, co my jsme dělali, když nám bylo 18 let. Prostě já, když si vzpomenu na sebe, sakra, já jsem měla kauzu s bavorákem a vyprávěla jsem tam, že prostě dokážu cejtit s autama a žít pro auta, protože nemám žádný kamarády a to auto je jediný spolehlivý, na co já se můžu spolehnout a co v životě mám. To je real, ty vole. To je real. Pane bože, každý prostě někdy udělal chybu, i vy jste určitě udělali chybu, ale jenom proto, že je někdo známý, tak máte strašnou potřebu najednou, místo abyste si zametli před svým vlastním kobercem a před svým vlastním prahem, tak on je nejhorší, on něco udělal a přitom reálně nic se zas tak hroznýho nestalo. Ježišmarja, na jednu stranu nám říkáte, že my musíme počítat s tím, že žijeme ve světě influencerů a na sociálních sítě a s čím všim máme. Já si myslím, že celá tady ta celá situace je důkaz toho, nebo jako názorný příklad, proč bys neměl zveřejňovat věci o svém vztahu na internetu. Ty v moment, co s někým začneš chodit a seš veřejně nějak, nebo seš influencer, jo, prostě máš nějaký spolupráce, vole, využíváš Instagram jako zdroj svýho příjmu, blablabla. A máš dvě možnosti. Buď jedna možnost je, že prostě řekneš, že s někým seš, ví se, že jako někoho máš, ale neví se třeba koho, neví se, co má ten člověk za Instagram, jenom se prostě ví, jo, kde můžeš mít jako soukromý vztah, ale neděláš z toho jako tajný vztah, jo, jak tady píše Kačí, prostě private, ale ne secret, že je tajný, že s někým seš. A nebo některý páry si prostě zvolí tu druhou možnost, kde ta druhá možnost je využít svůj vztah na spolupráce, využít svůj vztah na ten větší trafik, který ti půjde přes Instagram. Obecně tady z těch vztahový věci lidi prostě táhnou, jo? Důkazem je tady to, že v podstatě se řeší úplně svým způsobem. A lidi prostě zajímá, víš co, jak se vyvíjí ten vztah, kdo se s kým rozešel, kdo koho podved, kdo se teďka s kým hádá, Adéla se pohádala s Honzou, Adéla se rozchází s Honzou, jo, prostě ty lidi to táhne, jo, vím to sám, že jsem na to dělal reakce a tak dále. Jenomže tady ta věc, kde ty vlastně začneš zveřejňovat ten svůj vztah, tak má jako dva efekty, jo, jeden je ten, že máš víc lidí na Instagramu, víc lidí ti lajkuje, víš co, společný fotky, dáš fotku s přítelem nebo s přítelkyní, zpravidla to jsou nejúspěšnější posty, pokud si nefotíš prdela cecky, že jo, na Instagram. Máš prostě větší interakci s těma lidma, kde lidi prostě, víš co, máš společný followery od toho tvýho přítele a blablabla. Prostě všechny tady ty plusy, jo, plusy pro tu Instagramový účet. A druhá věc je ta, že cokoliv, co uděláš v tom vztahu, ať už to je dobrý nebo špatný, tak ti budou rozebírat lidi, kteří do toho vztahu vůbec nevidějí, vůbec o tom nic nevědějí, ale mají vždycky pocit, že by ten vztah dokázali zvládat víc než ty. Jo? Je to prostě, kdyby ona udělala, já nevím, teďka udělá post nebo dá story, Dan mi zaplatil dovolenou na Island, jo? A oni ti budou psát. No, tak to bych čekal, že takovej super přítel by ti zaplatil dovolenou aspoň tamhle, nebo no, teďka po tom, co se Dan takhle choval, tak to je docela trapná omluva, je nějaká dovolená, ti chce zalepit hubu prachama a takovýhle keci. Víš, prostě cokoliv, co ty teďka uděláš, v jakýmkoliv scénáři, tak vždycky budou lidi, co ti to budou pít. A je to hrozný. A jakoby já jsem doslova dal jenom TikTok, jako hele, já si nepamatuju, myslím, že jste nikdo nestalo, že bych se já třeba s Verčou někdy hádal, nevím o tom, nebo minimálně, nevím, kde bych se s ní hádal a nevím, že bych se s ní hádal nikdy na streamu. Jo, nevím, jestli si něco takového pamatujete, já si to nepamatuju. A i tak byli lidi, kteří chodí sem do chatu a chodí sem denně, jo, to nejsou jako randomové na TikToku, kteří mi napsali na Instagramu, čau, myslím si, že se k Verče chováš špatně. A nebyla to ironie, jo? Já jsem se naschvál, jsem se ptal, jestli to myslí vážně ten člověk. Napsal mi, myslím si, že se k Verče chová špatně. Vždycky, když tam se tou přijde, tak je smutná. Kdybych měl takovouhle přítelky, nějakou máš ty, tak bych se k ní choval líp. Tady to mi přišlo. Jo, a teď já jsem se, vyložil jsem se zeptal v těch DMs a zeptal jsem se,
jako jisté troll, mi napsal, že ne, to myslím vážně, jo? Prostě, čer, pokud někde budete mít, vole, před sebou rozhodnutí, jestli dělat svůj vztah veřejný, nedělejte to. Fakt. Je to nejlepší rada, co vám můžu dát, i přesto, že jsem měl naprosto šťastný vztah a bezproblémový rozchod. Je to chyba. Je to fakt chyba. Fakt to nedělejte. Nestojí to, vole, za nějaký interakce, cokoliv. Prostě. Tak se kraj vypočítejte s tím, že tyhle věci se na internetu dějou. Běžně se kde kdo vyzývá, pane bože, na souboje, do kleše, do nevím jakých všech organizací. To je pravda. Prostě zase někoho někdo vyzval, ale jenom protože prostě to byl někdo konkrétní, s kým máte evidentně problém, tak to musíte řešit, jak kdyby já nevím co. Prostě přijde mi úplně jako scestný tyhle ty To, že se jako vyzývají lidi, je samozřejmě pravda. To, že to byla asi nejvíc ublížená výzva v historii výzev do kleše, je taky pravda. Tyhle ty všechny reakce přijde mi jako neúměrný to, co děláte dělat člověku, který na sociálních sítích... Seru na to už, výborně. ...fungovat a který z toho reálně třeba může mít... Co, teď jsem neslyšel tu část? ...jak kdyby já nevím co... Prostě přijde mi úplně jako scestný tyhle ty všechny reakce a přijde mi jako neúměrný to, co děláte dělat člověku, který na sociálních sítích není zvyklý fungovat a který z toho reálně... To je vidět. ...třeba může mít nějakým způsobem trauma. Ne, budu jednat racionálně, ok, rozumně, úměrně se svým věkem, nebudu říkat nic. No, jdeme dál. A další věc, která s tím souvisí a kterou bych vám ráda řekla. Já jsem se rozhodla, že vzhledem k tomu, že jsem se teda odvážila mít oba vztahy veřejný, jeden ten první, protože prostě jste nás měli rádi společně, točili jsme společný videa a tak dále, byl to můj první vztah v životě, tak mě prostě nějak nenapadlo to nezveřejňovat, taky byla jsem mladá, bylo mi 19, jo prostě, tak co, řeknu, že mám kluka, všichni řekli, že mají kluka. Bohužel se teda stalo i to, že jsem tu stejnou chybu udělala podruhý a ani ne kvůli sobě, protože tehdy, jestli si dobře vzpomínám, tak to, že s někým jsem nebo někoho mám, nebo že se mi s něco... To se vytáhlo ještě předtím, než ona to vlastně přiznala, že jo? Ona říkala, že jsou kamarádi a potom jako lidi říkali, že to teda nejsou kamarádi a jako byla z toho kauza, ale v té době to bylo úplně mimo mě. Já jsem znal Kerry ještě z dob TV Twix, dlouho. Niko se sem neznal před rokem vůbec, jakoby dozvěděl jsem se až o tom, že se rozešli a to mi tady lidi psali jako zareaguj na rozchod Kerry a Niko se, já jsem nevěděl, kdo to je prostě. Já jsem nevěděl, že spolu byli a nikdy jsem o tom člověku neslyšel v té době. A potom jenom mi říkali, podívej se na novýho kluka Kerry Kirsten, to jsem tam prolítnul ty TikToky, že jo, kde dělal to samý, co dělá teď, že si vyhrnoval to tričko 40krát a no, no. To s někým vyvíjí, začali tvrdit lidi ještě dřív, než se to stalo a líkovali to sami na ten TikTok a dělali si prostě sledovanost nad něčem, co za A nebyla tak úplně pravda a za B, já jsem si prostě řekla, že než aby mi to zveřejňovali prostě cizí lidi, který nás někde spolu natáčejí a tak dále, tak si to prostě radši zveřejním sama, takže jsem si to zveřejnila sama. A teď bych vám ráda řekla, že od teďka absolutně poučila jsem se a vlastně vám svým způsobem za to děkuju. Já na tom asi nic nestratím, myslím si, že jediný, kdo na tom ztratí, bude, nechci říct, budete vy, ale svým způsobem nikde už nebudu ventilovat svoje vztahy, nebudu se fotit s nikým, koho mám, nebudu se natáčet s nikým, koho mám a jestli někoho mít budu nebo nebudu, tak už vy se to veřejně nedozvíte, protože tohle všechno, co se děje, ač je to svým způsobem i moje vina a moje dobrota, jak se říká pro dobrotu na žibrotu, tak jsem si... Dobrota bych úplně neříkal. Dobrota, no, nevím, jako co je za službu, co dělá Kerry tím, že zveřejňuje svůj vztah, jo, stejně jako kdokoliv jiný, to moc dobrota není, ale jinak... To je rozumný vyústění celý trestý situace určitě. Si tím nechala jeden vztah, jsem si tím druhý vztah vlastně a už jako nemám zájem víc tohle se prostě ventilovat. Jsem sama soběstačná, samostatná jednotka, vždycky jsem prostě byla. I předtím, než jsem vůbec byla ve svém prvním vztahu, tak jsem všechny videa natáčela sama, všechno jsem zvládla sama a svý sítě jsem si naprosto prostě, teda na svých sociálních sítích jsem si vystupovala sama a stačilo to.
Takže teď to hodlám udělat stejně a jestli vám je někdo nesympatický, chápu, mě je spousta lidí taky nesympatických, ale nemám potřebu chodit a psát jim do komentářů. A proč bere vinu na sebe, když za to nemůže? No, nemůže, no, svým způsobem. Jo, jako víš co, no takhle, můžeš za to, že si zveřejňuješ svůj vztah a lidi ti ho potom probírají, jo, to je jasná věc, ale jinak za tady tu situaci celou si myslím, já to říkám, já si myslím, že ona jako v celý té tady té situaci je chudák, jenom ona prostě, no. Prostě sebrala všechnu tu bíru, co dostal její přítel a teď to vlastně žehlí za něj, no, protože jeho omluva se nezmohla na nic jiného než vyjádření, no, takže... Vyjádřu prostě hnusný věci. Reálně, co z toho máte? Máte jako v sobě nějaký problém, který potřebujete jako ventilovat na někom, kdo vám zrovna vadí? Já tohle to nechápu. Nerozumím prostě tomuhle tomu. Takže, pardon, mě do toho začal někdo volat, takže se to přerušilo. Každopádně poslední věc, kterou jsem k tomu chtěla říct, je to, že mi přijde nefér soudit někoho jenom na základě svých vlastních sympatií a říkat, že je někdo lepší než druhej, jenom vlastně z toho, co vidíte na sociálních sítích, protože pravda. Nikoho, ani jednoho... To je pravda, určitě nesoudím, že je Nikos lepší než Dan, ale soudím to, že Danovi TikToky jsou absolutně příšerný a měl by je všechny smazat. Nich neznáte v osobní rovině. Myslím si, že je jenom moje věc, koho já si vybírám do života a mám snad dostatek rozumu na to, abych si dokázala vybrat správného partnera sama pro sebe a pro svoje potřeby. Jestli máte vy pocit, že je někdo lepší, tak si s ním pro boha choďte sami a nevnucujte to mně. Myslím si, že by si měl každý vybírat partnera podle toho, kdo vyhovuje jemu a ne kdo vyhovuje lidem na sociálních sítích. True. Proč já se mám řídit podle vás a být s někým jenom proto, že vy budete spokojený? Nemám jediný důvod. A že budete říkat, že je někdo lepší než tohle. Proč si myslíte, že je lepší než tohle? Opět, znáte ho v osobní rovině? Neznáte. Reálně vám ve výsledku můžu říct, že ono v tom vlastně nakonec není rozdíl. Vy tady osočujete Daniela z toho, že je se mnou jenom kvůli penězům a kvůli slavě, ale reálně, když jsme se poznali s Nikosem, Nikos měl 200 sledujících na Instagramu, nikdo ho neznal, nepůsobil na sociálních sítích a celý náš vztah jsem všechno platila já. Takže a vy jste to nevěděli, já jsem neměla nikdy potřebu vám to říkat nebo vám to vnucovat a nikdy jsem to na ní nevytahovala a ani vy jste to na ní nikdy neměli potřebu vytahovat, protože jste to nevěděli, tak proč to děláte někomu jinému? A třeba to reálně vůbec nemusí být pravda. Vůbec nevíte, z jaký je ten člověk rodiny, co má nebo nemá a tak dále. Já fakt, jak jsem řekla, přestávám ventilovat ty svý vztahy na sociální sítě a tímhle celou kauzu ze své strany uzavírám, takže to je všechno, co jsem k tomu chtěla říct a doufám, že to budete respektovat. Schválně, přečteme si komentáře. Vymlouvat se na věk partnera, ona to je pravda, ale je to dost divný, když jako omlouváš svýho partnera tím, že je to dítě, jo, jakoby je to pravda, že na jeho věk je to asi adekvátní chování, ale je to divný, když seš v tom vztahu a jakoby obhájíš to s tím stylem, jo, takhle to myslím, nevím, strává smysl úplně ten rozdíl. Omlouvám se za odmilku, tak jeden Sergej. Začal to Dan, že jo, nezačal to Dan, začali to lidi na TikToku, kteří začali dělat ty edity. Mohla jsi tomu předejít tím, že bys nikam nešla? No. Asi jo, ale tak jako, no, i tak mi je líto. Ty si myslíš, že za to můžou lidi, co dělali ty edity? Jo, protože myslím si, že kdyby vyloženě jenom našel do toho detektoru lži, tak si nemyslím, že by na to ten Dan nějak extra zareagoval. Myslím si, že se to celý vyhrotilo kvůli tomu, že celý TikTok byly, vole, edity se smutnou hudbou, kde byla Kerry s Nikosem, toho Dana to nasralo, absolutně nebyl schopný zvládnout, vole, svoje pocity, protože to je prostě děcko. Udělal úplně vymrdaný videa, dvě nebo tři nebo kolik a dopadlo to takhle, no. A vlastně jediný, kdo z toho nakonec jako vzešel špatně, je ona. Ona říkala, že ho naštval primárně to, jaký ten jí ex pokládal otázky, tudíž si myslím, že by to dopadlo stejně i bez editů. Je to možný, kdo ví. Každopádně, jako zcela upřímně neironicky, mi je líto tady v tom, protože vím, jaký jsem měl já pocity, když jsem dával post o tom, že jsem se rozešel s Verčou a prostě čekal jsem, že prostě lidi mi budou psát hrozný hovna a analyzovat to, proč se to stalo a dávat mi k tomu nějaký rady, což se naštěstí nestalo, já jsem to v tom postu i psal, že doufám, že mě tady z toho jako lidi ušetří.
Ale bohužel lidi takovýhle jsou prostě, no, takže tak. Proto jsem jakoby nikdy nesoudil to, jakým stylem on se k ní choval, ale to, jaký dělal, vole, svoje TikToky, kde se choval jako prostě, no, takže tak. Hele, tak to je asi, další vztah bys chtěl mít soukromej? Ne, další vztah budu mít soukromej, určitě. Tam jediný, co já řeknu, je to, že s jakým jsem a tam to končí. Jo, určitě jako nic víc k tomu říkat nebudu, to jako ani hovno. To už poučil jsem se. Vše o detektoru lži chce Niko stále carry, kolik stál její byt, Spicy Talk, carry Kirst. Chat, Spicy Talk je nový kanál, podcast, je to dost podobný, jak se to říká, Hot Ones, Kubelík show, dá se říct, jo. Povídáš si a u toho tam máš nějaký spicy otázky, nebo počkej, myslím, že tak je, ne? Žeru tam něco pálivýho? Není to... Nežeru tam nic, aha, takže to jsou jenom spicy otázky. Já jsem doufal, že tam jezdí pálivý věci, ok, tak, takže to je vlastně jenom další podcast. Žerou, ale ne pálivý, jo, aha, ok, tak počkej, na to je taky takový pořad, ale teď nevím, jak se jmenuje, a to je jedno, dobrý, tak aspoň to není jenom talk. Dělá to Honzi Michálek a Domi Aláďa. Doufám, že čtu správně to jméno. Je to teďka třetí díl s tím, že lidi jim začali nadávat, že jo, chcete vytřískat z toho zase sledovanost, což za prvý si nemyslím, že na tom je nic špatného. Za druhý vysvětlovali, že byli spolu domluvení ještě dávno předtím, než ona do toho detektoru vůbec šla. Upřímně, jako když máš možnost využít to pro promo a tak dále, za mě jako dobrý. Oni to řeknou, já věřím tomu, že to řeknou, ale říkám nejdřív svůj názor na to, jo. Takže za 23 hodin to má 180 000 zhlédnutí, jo, skoro. I jako u hodinového videa, no, cinkačka. Takže jo, takže já jdu papat, dám si mikrofon dál od sebe, jdem si to poslechnout schválně, co se tam dozvíme. Takže tady to by mělo být uzavření celé kauzy Nikos, Kerry, Dan, Fryer, Bayer. Vítáme vás u našeho dalšího dílu naší talk show, která se jmenuje Spicy Talk, kterou máme s mojí přítelkyní Domčou. A do dnešního dílu jsme pozvali jednu z nejde... W Mikina, W tričko, Folk Essentials a nová Supreme kolekce. Dalších vlastně tvořících influencerek tady a není to nikdo jiný než Kerry. Ahoj, zdravím. Děkujeme, že jsi přijala pozvání. Já děkuju za pozvání. Já bych chtěl jenom říct, že s Kerry jsme domluveni už 3 týdny nebo měsíc, že přijde vlastně do našeho talku. Není to kvůli tomu, co se teďka děje na internetu, kvůli detektoru lži, ať nám tady někdo nepíšete nějaký komentáře, že si na tom hodíme views a podobný. Kerry to může odsouhlasit. Ano, já si myslím, že Kerry by to ani nepřijala to pozvání, kdybychom jí chtěli využít díky téhle situaci, takže to se nebojte, dneska to bude jenom friendly talk. Ano. Děkujeme moc podcast klubu za poskytnutí tohle studia. Vy si to chválíte, my si to chválíme, hosti si to chválí, je tady skvělý světlo, kamery, všichni vypadáme skvěle, takže pokud i vy si chcete začít točit podcast nebo cokoliv, nebo něco si natočit, tak běžte do popisku, klikněte a všechno tam máte. Děkujeme moc. Děkujeme. Takže děkujeme, že jsi přijala pozvání. Jsi taky přijala z toho důvodu, že se známe, že se bavíme. Jo, a že je to prostě takový jako kamarádský pokec spíš než jako, že by mě někdo na sílu zpovídal kvůli něčemu. Můj, takže... Co se děje na internetu teď? Ale nemusíte se bát, že bychom se samozřejmě k tomu nedostali. Můžeme tady tak to zmínit. Hele, Domi Aláďa se teďka dostala do semifinále Český mis, pokud vím. Jo, byla přihlášená, teďka myslím, že je v semifinále a lidi v komentářích jí tam píšou, že je mid, anebo že má jít do mis v Itálii. Já říkám, kámo, lidi z toho internetu jsou úplně p***ný na palici, prostě mají zdegenerovaný mozek, vole, nějakým p***ným, nebo já nechápu, jak někdo může říct, že tady ten člověk je mid, to samý psali lidi, Margot robí, že není dost hezká na Barbie a já říkám, co? Doslova tady jste, a to teď myslím jako naprosto respectfully, to je nejhezčí česká influencerka. To je fakt. Jo, prostě vůbec nechápu, co ty lidi jako píšou za hovna v těch komentářích, nerozumím tomu prostě. Míníme. Tak a jestli nevíte a jste nový tady u nás na kanále, tak náš koncept jde vlastně tady o to, že máme tady připravené pro Kerry pokrmy, máme i tady úkoly a jestli Kerry nebude chtít odpovědět na nějakou z otázek, tak si dá buď pokrm, anebo úkol. Nejsou to příjemné pokrmy. Dělal jsem to dneska. Nejsou to ani příjemné. Můžete zhruba specifikovat, já v rámci konzistence. Tady ani... šéf, kuchař. Nejhezčí je zase subjektivní názor, no dobrý, ale tak celá misie je svým způsobem subjektivní, jo. Jestli vzhledový věci na tady stity, tak jedna z nejhezčích, abyste se neposrali, vole, no dobře. Tady vzadu
Vlastně tohle vypadá tahle asi nejvíc nechutně. To je kočičí jídlo a řeknu to přesně, koupil jsem na schvál tu nejlevnější, je to nějaký kočo a stalo to 10 korun, 9,90, přesně. To, co máš ty, tak je tam puding, tvaroh. Proč já tady jím u toho? Já jsem takový idiot, co to je? Dalším je třeba hostice, slehačka, pomerančový džus, je tam i barbecue, protože víme, že barbecue nemáš ráda. Tak měl jsem poslední maličko, tak aspoň jsem tam něco vymáčkal. Ale není to vůbec dobrý a doufám, nebo i si myslím podle těch otázek, které tady dneska máme připravený, že se k tomu dostanem. Takže se máte na co těšit a já bych se zrovna na to vrhl. Jinými slovy, chtěl jsi mi říct, že koukej odpovědět na všechno, jinak ti čeká tohle. Jo, tak nějak. My to vždycky řekneme v začátku a jim se pak do toho nechce a vždycky se rozmyslí, jestli odpoví nebo ne. Takže to je naše taktika tady. No, secret. Tak já mám první otázku, začínáme vždycky zlehka, tak nebude tomu teďka výjimkou. A naše první otázka zní, baví tě být influencerkou a jak to zvládáš? Protože víme, že jsi studentka na plný úvazek, studuješ už asi 40 let, asi 16 vysokých škol. Takže ne, že jsi stará, to teda to ne, ale víš, jak to myslím. No, ale studuju už hodně dlouhou dobu. Vlastně nepřetržitě od toho, co jsem nastoupila v 6 letech do první třídy, tak od té doby studuju až do teď. A jak to zvládáš s influencingem? Tak nějak jako trpím už trošku. Dodělávám to tak, jako já jsem vlastně na vejšku šla. Tě baví být influencer a streamer, no ale radši bych šel na tu vejšku, no. A je to tak, ty vole. Protože jsem, když jsem byla v prváku na vejšce, tak jsem ještě neměla všechno rozjetý tak, jak mám, takže jsem netušila, že by mě to někdy mohlo nějakým takovýmhle způsobem jako živit, takže jsem myslela, že půjdu jako normální člověk třeba do práce, tak jsem si říkala. Od základky jsem počítala s tím, že jdu na vejšku, takže jsem prostě šla na vejšku, podepsala jsem smlouvu na 6letý program a teď jsem na tom 6letém programu. A nemáš na vybranou. No. A nerituješ to? Že jsem tam šla? Vlastně nakonec asi ne. Jako tak stejně čas na to mám, titul dobrý, jednou si ho vystavím někde. Takže. A dobírali jsi tě někdy ve škole? Zažila jsi třeba ze strany učitelů nebo tak, jakože věděli, že na střední? Na Gimplu jsem zažila všechno a bylo to strašný. Tehdy jako to byla tragédie, protože já jsem začínala a ty první videa jako... Vejšku doporučuji, i kdyby dálkově. Hele, já vím, že hodně z vás ten running joke nezná, ale já to přesto tu řeknu. Já jsem nesnášel školu a udělal bych v životě všechno pro to, abych do ní nemusel jít znova. Jo, jakoby šance na to, že bych šel dobrovolně na vejšku, je jako nula. Jo, takže i mě, i další tři kluky, ty vole. Jo, jenom abych to jako vysvětlil. Jsou takový trošku jako trapnější. Samozřejmě člověku to v tu chvíli nedochází, že je to takový trapnější, že jo? A prostě to vydává ven a teď se to dostalo mezi spolužáky a mezi učitele a hrozný. No a nakonec jsem z Gimplu odešla. No to se nedivím, já vím, že mě taky vlastně deváťáci v tu dobu, já jsem v 6. třídě točila videa jako každé dítě, prostě jsem si dělala to svoje vlogmasy, jsem točila, mě to hrozně inspirovalo. No a začala jsem poměrně brzo. Mě spolužáci koukali na videa na Gimplu. Já jsem byl nadějný youtuber, embryo let's play, já tady to jsem byl v tajku. To se mi nedařilo a právě ti deváťáci si to vždycky pouštěli a učitelům to pouštěli a vím, jak je to těžká ještě tobě, jak na gympu, tak to muselo být ještě horší, protože ti lidi opravdu to nebrali vůbec jako hezky, ale v dnešní době to už berou jako normálku, když někdo točí, ale předtím tehdy vůbec. Jako to bylo, to začínalo všechno, jo. Že jo, lidem. Ty jsi na to dělali maturitní práci? No, já jsem řekl, vlastně my jsme měli vybrat si vedoucího té maturitní práce, že jo, který ti dohlíží na to a dává ti zpětnou vazbu a tak dále. A měl si vybrat téma. Samozřejmě nějaký téma to tam byly na výběr, ale jako ideální bylo, když jsi něco vymyslel svýho. No, já jsem si prostě řekl, ty vole, dělám pod tím Petrem, víš co, mám nějakou jako představu, mám nějaký přehled o těch věcech. Tak jsem zašel za jako učitelem, který já jsem měl nejradši, prostě, který mě připadal nejvíc takový open-minded a vstřícnej vlastně řešit to téma a tak dále. A řekl jsem mu, hele, maturitní práce, influenceři. On říkal, jo, to je dobrý. A bylo to pohoda. To prostě bylo divný, nechápali, co to je. U nás ve třídě hráli volejbal, házenou, fotbal a takovýhle měli koníčky a teď já jsem se... Jakoby ředitel školy mi řekl, když jsem to odprezentoval, že to je hrozně zajímavý, ale že by se v tom životě nechtěl pohybovat a že mi nezávidí, že by ho tady věci vůbec nezajímaly. A říkal, že jako zpracovaný to bylo dobře, ale že jako řekl mi, jak on to řekl, vole, žijte si dál v tom vašem světě a nám to tady, nás tady nechte takhle, vole, něco takovýho tam řekl. A já jsem říkal, jo, chápu, no. Natáčela na internet, takže to bylo pro ty lidi takový jako nevšední, myslím si, že teď už by to nikdo neřekl. Jak jako maturitní práce, nebyl jsi na Gimplu? Byl?
řešil, ale v té době to bylo hrozný. Já jsem začal vlastně před 3 rokama, když byla korona, takže já jsem byl doma, nikdo se mě nevšímal a potom, až jsme se vrátili do školy, jsem vyletěl, že rychle, tak už všichni věděli, ale byl jsem ve čtvrťáku. Byl jsem tam nejstarší, takže už si nikdo nedovolil, takže já jsem tím tak jenom proletěl. To byla výhoda. No já jsem pak přestoupila na střední, tam jsem si dala rovnou individuál, tam už jsem nechodila vůbec jako do třídy mezi spolužáky, takže už to vesměs nikdo neřešil. Kámo, na individuál bych neměl zodpovědnost vůbec. Vůbec to abych do té školy nedělal nic, volen. Skoro ty lidi nevěděli, že tam chodím ani. Jo. A na vejšce já jsem jí proplula, aniž bych měla jakýkoliv kamarády a aniž by někdo věděl, že tam jako chodím, nebo že jsem něčí spolužečka, takže... Takže to ano, jsme trošku odbočili od první otázky, cože to bylo za otázku? Jo, naše první otázka byla... A to si odpověděla, jestli, jo, tě, jestli baví tě baví být influencerkou jako celkově. Jo, a takhle celkově, tak jako nedávno jsem se dozvěděla, že už je to 9 let, co to dělám. Pusty. Což je jedna z věcí, kterou dělám, nebo vlastně jediná věc, kterou dělám úplně nejlíp. No ano. Nejdíl ze všech činností. Já jsem jako malá vystřídala hodně kroužků všelijakých jako takových činností od sportu, který mi teda nikdy nešly, přes hudební nástroje, to úplně taky nevyšlo, zpěv, taky nic moc a u tohohle jsem vydržela nejdýl. Já jsem právě jako člověk, který je takovej, že u ničeho moc dlouho nevydržím, že furt potřebuji změnu, furt potřebuji něco nového a zkoušet nové věci. A tohle se mi za celých 9 let neomrzelo, takže si myslím, že to mluví za dost, že jsem u toho vydržela. Baví mě super. To. Super. Aspoň to teď přineslo ovoce. No, teď teprve. Po 9 letech ještě aby ne. Poslední roky až. Já si myslím, že nebudu zdržovat s otázkama kolem a dám ti rovnou spicy otázku a ta zní, měla jsi někdy něco s holkou? No, to je spicy otázka na začátek, ještě jsem se ani nestihla nějak zahrát. Ani nadechnout. Tak nějak jako příležitost byla, zkusila jsem si to a jako nevím, no, v dnešní době, kdy se člověk jako pohybuje ve společnosti, kdy já se obklopuju převážně lidma třeba, co jsou homosexuálové, spíš než heterosexuálové, tak je to takovej nějakým způsobem nátlak na té společnosti, bych řekla. Takže člověk se dostane do fáze, kdy začne jako přemýšlet i sám o sobě a začne si říkat, jestli jako třeba není taky, nebo prostě tak, takže... Takže možnost byla, zkusila jsem si to a utvrdila jsem se v tom, že nejsem, že jsem prostě čistě hetero. Takže se ti to nelíbilo? Spíš mi to nic neřeklo. Jo, takhle. Neměla jsem pocit prostě v tom? Ne. Prostě jako něco mi tam chybělo. Co? Co to bylo? A přišlo mi to takový jako nějaký prázdný, takový, prostě nic. Přijde mi, že uhlek je to mnohem běžnější, ale... Holky jsou, určitě. A právě, to je další věc, že holky jsou dost často jakoby. Jo, takže, většina, no. Jo, takže si taky jako říkáš, že prostě holky si vždycky byly bližší, vždycky k sobě měly nějakým způsobem jako blíž, takže si říkáš, možná, ale ne. Já si třeba nedokážu představit, že bych šel za kamarádama a hej, pojďme to vyzkoušet. Jako je to... No tak mě se to naskytlo vesměs jako dost omylem, nebo dost jako, a nebyla jsem úplně. Já mám jednoho kamaráda, který by tady si věci klidně dělal a klidně by jako přišel a řekl by, pojďme to vyzkoušet. Možná jste o něm slyšeli. Myslíš Senžu? Jo, ten určitě, ty vole. Senžu určitě. Ten zrovna, ty vole. Pastřízlivá, takže... Jo, takže tak spontánně prostě. Takže jako... tak jako spontánně určitě to nebylo, že bych si jako s někým napsala, ahoj, jako dneska bych chtěla něco zkusit. Dneska kamarád domlouvat se. Hele, nechci... Už máš metrák je co, 100 kilo? No, asi ještě 19 mi zbývá, no. Dneska experimentovat, já bych potřeba něco zjistit. Ne, takhle to nevzniklo. Já si myslím, že u holek je to fakt jako běžné. A myslím si, že... A ne, jako že mám 109, ne. To není 100%, nebo nechci tady křivdit zase někomu, ale myslím si, že u holek je tam větší takový ten... Jako aspoň tu pusu prostě. Ano, pusu, že holky si dávají ty pusy, nebo objímáme se často, nebo si říkáme lásko, zlato, ale u kluku asi nevidíš, že by nějaký kluk napsal kamarádovi, hele, lásko, jdeme Jo, tak to já, jo. Ale já jsem jako hetero, ok? Já jsem jako hetero, moment, jo? Abychom se jako nedošlo k nedorozumění, jo? To jsem zamyslel. Kam? Nebo jo? Co ty už jsi napsal nějakému kamarádovi? Já to píšu furt. Ne, asi, já taky. No, super. Suspicious. Děkujem za odpověď. Děkujeme. A já jako si právě zmiňoval i při první otázce, že jsi tady už vlastně 9 let na té scéně, což je jedna z nejdýl, tak víme, že tady jsou nějaký lidi, co se mají rádi, nemají rádi. Tak nás zajímá, koho z influencerů nemůžeš vystát, nebo prostě kdo ti fakt vadí.
Já jsem takovej dost jako neutrální. Nekonfliktní člověk, bych řekla, že nejsou vyloženě lidi, kteří bych řekla, tak tebe nesnáším. Ale já reálně, já hele, mně připadá, že to je věc, kterou já řeším každý měsíc, ale já fakt přemýšlím, koho jako já fakt nemám rád, když jako pomineme lidi, kteří vojebávají prachy z charity. Adela, no, je spíš vymrdaná, no, ale jako jinak mě nějak extra nesere, nebo jako jsou věci, které mě serou, ale jako pořád to není to samé, co s tím, že ujebeš prachy z charity, no, ale byly tam kontroverze, že jo, určitý, no. Ještě dvě jména tady vidím, tři jména vidím, že jste typli, ne, Samuelkem je jedno, tady až Kubinka mi taky nevadí. Huhu, je spíš bizar. Janut, není žádný influencer, to je, no, stej mě nevadí. Viděl jsem tady asi tři jména, co jsem jako to, Verča vůbec chámy taky nevadí, a mě to baví ty videa, stej mě taky nevadí, vole, to spíš jeho vtipy videa a tak to. Je jeden člověk, jeden, který ho mám v bloku už od roku 2016. Já chci hádat. Hadej. Dennis TV Twix. Ano. No to way. To jsem sledoval hodně YouTube scénu. Když vyloženě mám jako s někým problém, tak si ho prostě zablokuju a vůbec jako nechci, aby ten člověk v mém světě existoval. A jako lidi, co si jinak působí na sociálních sítích, já je prostě neřeším, mě jsou jedno. Jako jsou typy lidí, který prostě nemusím, který jako jsou mi nesympatický. Vždycky máš prostě někoho, kdo je ti nesympatický. I já můžu být spoustu dalším lidem prostě nesympatická. Ale to spíš, než že by mi vadili jako oni, tak pro jejich neinteligentní názory. Mm-hmm. To je na internetu hodně běžný. Tady je hodně. A vztekáš se? No, já se vždycky nad tím tak pousměju a nedávno jsem viděla takový jedno video. Můžete zase hádat, kdo to byl. Bylo to o investování. Byl jeden influencer v podcastu nějakým a ptali se ho na investování peněz, protože je to jeden z těch, co mají ty nejsledovanější Hero Hero. Nebo jo, měli. Tak už vím, o čem mluvíš. Do té doby, než jsem překonala rekord. Já. Tomu se taky dostaneme. Mě napadne vždycky jenom Erik jako první, jo, protože to je za mě takový Koberský. Jo, jo, to vím, kdo je. A jo, vím, já akorát neznám to jméno. Jo, Ondřej Koberský, to vím, kdo je. Jo, jeden z největších patronů v Česku, že jo. Ne, největší patron v Česku. 4800 membrů s tím, že nejlevnější je za 817 korun. Se ho ptali na to, proč si nekoupí byt a proč... On to zvýšil z 200 na 800. Já to říkám pořád. Nejlepší způsob vydělávání peněz je radit lidem za peníze, jak mají vydělat peníze. To prostě, to funguje. Jako nepronajímá a tak dále. A to, jakým způsobem se k tomu vyjadřoval, mě nad tím stál rozum, ale pak jsem si řekla, dobrý, ekonomika potřebuje i tyhle lidi, aby bylo prostor pro nás inteligentnější. Ne, tím nebudu nikoho urážet, ale občas se jako pousmívám nad... Jak mám vydělat peníze? Vypadám já jako člověk, co by ti s tím měl radit, kurva. A některých těch lidí a tak no. A hádaj se někdy třeba v komentářích, protože já sám na sobě sleduju, že mě jsou většina komentářích jedno. Ale někdy se mě to nějakým záhadným způsobem tak dotkne, že mám potřebu jim to vysvětlit. A vlastně vždycky zjistím, že to nemá cenu, ale stejně to vždycky udělám, hádám se tam s nima třeba hodinu. Jako kvůli sobě nebo kvůli někomu jinému? Celkově prostě. No, já moc nekomentuju věci, minimálním měřítku, jestli někde dám komentář, tak je to dvakrát do roka. Jeden z nich jsem věnovala tobě. To bylo super, to bylo skvělý, ohledně očka, jak tam dávali to, jo, že bych natočila a že jsem rady na to natočit. A, a ještě kolik tam dali, tu nejnižší částku, co si za celou tu dobu zmínila, co to bylo? Já vůbec nevím, to bylo 30? Za 30? Nějaký miliony, no, prostě. No, takže to se tam úplně na tom přiživovali a úplně sdíleli, jak kdyby to bylo nějaký fakt. Úplně totální fakt. A tak mi to vytočilo a napsala jsem, že je to ubohý tohleto. Děkuji. Nebo že očko. To bylo jako... Jo, očko, který dělalo analýzu příjmu Sugar Danny, že úplně tu nesmyslnou. Jo, to. Na to mám taky velmi pozitivní názor. Ty lidi tam jsou úplně vele přeplý v palici, to je extrém. Dělá takovýhle věci. A že kdy... Ano, Sugar Danny vydělává na svým 200-tisícovém kanále 20 tisíc měsíčně prostě. To je mimo, vole. Je očko bulvár. Jako. Teď poslední dobou je hrozně, jako hrozně bulvární. Takže jenom jednoho člověka, tak jakože fakt nesnášíš tady ti fakt hodně. No a pak je prostě víc lidí, kterými vadí třeba pro jejich názory nebo pro jejich projevy, ale to je takový, že vidíš něco na TikToku nebo na Reelsu, dáš nemám zájem a příště už se ti to tam doufá, že neukáže. To bych potřeba naučit, protože já když někoho fakt nemám rád, tak ho jako fakt nemám rád. A je to hodně lidí, že já buď mám rád,
Nebo je mi tak trošku jedno, nebo fakt nemám rád, takže bych potřeboval naučit. Spíš jako jsem taková, že mě ty lidi nezajímají, že víš co, já se s těma lidma moc neznám, já nevyhledávám kontakt obecně s influencerama jinýma, já jsem se v jistý době poučila, že s touhle komunitou já se prostě nekamarádím na osobní rovině. Nejsem jako nafoukaný typ člověka, když jsem někde ve společnosti. Já se s nima pozdravím, já s nimi prohodím pár slov. Hele, to, jako to mi připadá docela based, vole, reálně, jako neznám nikoho, kdo by byl influencer a řekl, nechci se bavit s jinýma influencerama, ty vole. Ty nikoho takového se ani neznám, že by bylo, že se jako stranil těch lidí, víš, to je docela... Zkušenosti prostě, abys nedělala, že někoho nevidíš, ja. Že jo, tak se... s nima bavím, ale určitě to není nikdo, koho bych si pozvala domů, nebo s kým bych si volala ve dvě ráno. Nebo s kým bych si nějakým způsobem vypisovala o životě a tím pádem jako nemůžu říct, že je nemůžu vystát. Zrovna s Denim jsem se znala hodně dobře, byli jsme dlouho kamarádi a on mě v podstatě jako podrazil pro views. No to je, no, to je tady hodně, v tomu se taky dostaneme, to tam máme otázku, ale právě to mě na těch influencerách štve, no. A myslím, že můžeme jít dál, protože se k tomu dostaneme ještě. Tak trošku navážu a tahle otázka zní, jak snášíš kritiku, protože víme, že někdy je té kritiky hodně, lidi řeší tvůj osobní život, tak jak náš. Zlep, všechno. A jak to snášíš? Je rozdíl, když je to takovej ten... tupej hate, takovej ten prostě, kdy ti někdo nadává a uráží tě jenom s prostýma slovama, tak to jsou prostě takový ty věci, které si řekneš chudák, no, tak prostě na to nemá ani cenu se vyjadřovat, protože tam není žádná věcná podstata, nemá to v podstatě žádný jako obsah, ten komentář, je to jenom hloupej nějaký to, tak to si prostě řekneš, dobrý, to ani nemá cenu, to je ztráta času se k tomu vyjadřovat. Ale pak jsou takový ty typy komentářů, který prostě mají větší hloubku, ale asi tě třeba neznají tak dobře, aby o tobě věděli všechno, nebo to dělají na... Tak, to je přesně to, co nemám rád já, ano. Tady to je to, co se dotkne mě vždycky, tady z toho, co ona popisuje. Kde jako, ty lidi ti to napíšou konstruktivně, sice to je úplná píčovina, vole, ale tím, že to napíšou konstruktivně, tak se tě to dotkne, no. Schvál přesně proto, aby jsem odpověděla, to nevím. Strategický tah je to dobrý, ale přesně tyhle komentáře já nemůžu prostě nechat bejt, protože mi dost často ty lidi křivdějí. A jestli já něco neunesu, tak je to křivda. No to mám úplně stejně. Taky fakt, úplně stejně to mám. Já si myslím, že každý člověk by to měl, když se vezmete, kolik lidí nám křivdí a prostě vymýšlí si nějaké konspirační teorie a potom ty vlastně nemůžeš se k tomu vyjádřit, protože pak jako jim dáváš tu pozornost, energii, kterou oni chtějí, ale zase ty chceš, protože někdo tě křivdí hrozně a ty jim chceš říct tu pravdu, protože ostatní to uvidí. No, takže to je hrozný na téhle práci. No. Já jsem takový i v realitě, že když mi někdo křivdí, tak já za ním chodím třeba 10 hodin, než mu vysvětlím, že to není pravda. A ono dost často to těm lidem ani nevysvětlíš, oni si stejně budou myslet, co si myslet chtějí, stejně jako ty lidi ti tam tak schválně píšou, jenom protože vědí, že tě to naštve. No, má Domča let, tyjo, 19, myslím? 18. I když si to možná v hloubi duše sami nemyslej, ale je to hrozný. A je hodně komentářů, že ti takhle křivní tým odpovíš. Je, děkuju, ty jsi mi odpověděla. No, ne, asi. To je prostě... A já si pak říkám, sakra, že jsem to radši nesmazala. Jo, jo. Takže vidím, že jsme všichni stejní, úplně. Máme to tak, no, všem. Tak všichni jsme lidi, že jo? Oni si furt lidi myslí, že jsme roboti a že jsme prostě, že nemáme emoce, že nemáme city a že nám je všechno jedno a že nic neřešíme, anebo se obhajují tím. Jseš influencer, musíš s tím počítat, jako, a to, ne, oni prostě... A jako Druno, vole, vždycky automatický argument je, dáváš věci na internet, tak počtej s tím, že ti lidi budou za všechno píčovat, že jo? Prostě, jako ono smutný to je, že s tím počítat musíš, ale neznamená to, že to obhajuje to, že to někdo dělá, že jo. Jako i počítat s tím asi musíš, ale to říkáš i ty, co říkám i já. Jako i to, že s tím musíš počítat, že když dáváš vztah na internet, že se v tom lidi budou rejpat, no to je pravda. S tím počítat musíš, ale neznamená to, že to obhajuje, že by to bylo v pohodě, že to ty lidi dělají. Jo, počítat s tím musíš, samozřejmě, že jo. Ale jako, víš co, nějak to neobhajuje ten čin jako takový. Ti dá jako sežrat, že seš, co seš a tak si tady máš za to daň. Jo, přesně tak. A myslíš si, že se do tebe můžou navážit, že seš zase na druhou stranu, možná, když si to vezmu z takového trošku psychologičtějšího hlediska. Já jsem si vždycky myslel, že tahle holka je tupá kráva, uznávám, vypadá docela fajn, jako Kerry nebo Domča. Mně připadají obě úplně v pohodě. Mně třeba připadá, že jsou jako, Domča bych neřekl úplně, ale jako Kerry mě připadá uvrhy, teď mě připadá jako ta holka úplně fajn. Jo, říkám, jako ta poslední kauze je takový, no, bizárek, ale jako jinak já si nemám žádný problém třeba. Tak jsem si říkala,
furt asi lepší pro teda, ně. Ne, teda... Když opomenu ty TikToky, jo, jakoby ty TikToky, jak leží v posteli a jako nedělejte to horší, než to je. Jo, sorry, to je takový... Pro nás vylejvat si vztek a zlost na člověku, který ho neznají, který mu to neublíží tolik, jako kdyby si vylejvali třeba na svém partnerovi nebo na své rodině. Jo. Kdyby říkali někomu svýmu blízkému takový hnusný věci, jako jsou schopní napsat nám cizím lidem, který to vesměs jako nemusí zajímat a nemusí nás to trápit, protože jako co my jsme se neptali na názor nějakého, když to řeknu, jako bezvýznamného člověka v komentářích, nás jeho názor v podstatě vůbec nemusí zajímat, tak možná líp, že si to vylil na nás, než že kdyby to odnes někdo blízký. A tím se jako nikoho nezastávám, jenom se vždycky tímhletím snažím uklidňovat. Jenže parý je zase 200 a už to na tebe tu váhu dává. No. Takže si vůbec to nedělejte. Ale na druhou stranu, možná zase, když si to vezmu podle sebe, jak jsem říkala, že dvakrát za rok něco okomentuju, tak oni prostě ty hodný lidi, který jsou, a tak oni nekomentují. To je pravda, no. Oni nekomentují, oni se projevují prostě jenom ty lidi, co mají potřebu se někde jako pustit ventil. Jo. Že potřebují se někde projevit. Jo. Takže možná jako brát to tak, že člověk, když si myslí, že je nejhejtovanější na celé scéně, tak možná není. A to jo, proto, já si taky říkám, že tady určitě v chatu z těch 1100 lidí bude aspoň 20 hodných lidí, jo. Jako moc je tady nevidím, ale vždycky si říkám, ty vole, přece všichni nejsou takový toxic, že ne? JJ, jo, JJ, ten je hodnej, ten píše aspoň. Normální lidi nemají zapotřebí se někde vyjadřovat, že jo? To je dobrý point, to je pravda, no. Judy, takže ale stejně nikomu nenadávejte. Hlavně ne nám. Nezasloužíme si to. No a jsme taky lidi. Pomalu se dostáváme vlastně k tématu... Jenom tier 2, tier 3 samové. Ano, to jsou lidi, kteří ti dají nejlepší zpětnou vazbu. Tier 2, tier 3 sabové s jinýma lidma, já se tady nebavím, sorry, prostě. My proč si myslím, že hodně lidí na to teďka kouká. A taká ze startu otázka na tohle téma je, myslíš si, že jsi již potkala svou spřízněnou duši? Potkala. A dokonce dvě. Jo? Jsou to moje kočky. Takhle. Já jsem si říkal, to asi nemyslí Nikose i Dana, že jo? Já mám jeho kočky, tak... No. Ne, rozumím tomu, úplně tomu rozumím. Ta kočka ti nikdy neublíží, když si tak vezmeš, no? Ne. Nenadává ti, nekřivdí ti nic. Teď jsem se hodně leko, co chce říct, to vole. Úplně jsi říkal, co? Prostě jsou furt se mnou a já to vidím prostě v nejtěžších chvílích a v nejhorších momentech mám vždycky ty kočky. A když je mi nejhůř, tak si říkám, musím tady zůstat prostě už kvůli ním a musím to tady zvládnout už kvůli ním, nemůžu je prostě tady nechat. A občas člověk má takový ty stavy, takový ty depky prostě, kdy jako si říkáš, co je vlastně tvůj smysl života, proč tady seš a co do tohohle světa vlastně máš přinést, co je tvůj úkol tady na té zemi. A pak vždycky odejdu od těchto otázek a říkám, tyhle dva, o ně se mám postarat. A z partnerů? Nebo celkově jakože z osobností, který jsi potkala z tvojich kluků? Myslíš si, že někdo z nich byl spřízněná duše? Jednou jsem si to myslela a nebylo to tak, takže bych nerada tvrdila, že je to po druhý, když za pár let může být všechno jinak. To bylo s Nikosem? Jo. To jsme, ještě jsme to vyprávěli na videa a ještě jsme tam jako říkali, že jsme stvrdili krví, že spolu zůstaneme a takovýhle věci. A no tak byl to můj první vztah, že jo? A taky první, úplně můj první vztah byl Nikos. A můj jako i první veřejný vztah zároveň. My jsme to teda oznámili až po roce, co jsme spolu byli, až jako v momentě, kdy jsem si fakt byla jistá, že spolu budeme a byli jsme v takové fázi, kdy jsem si říkala, jo, on je ten správnej a my spolu zůstaneme navždycky. A tak jsem se ani nebála to jako tvrdit. To říkala i jedna holka v jedné písničce. Viktore, my se vezmeme, já to vím. Před lidma a říkat prostě o tom takovýhle věci, protože jsem si myslela, že to fakt prostě bude navždy a nebylo. Takže ať bych to ráda řekla znova, že si myslím, že teď to tak je, tak to nebudu říkat, protože bych se nerada zařekla a aby pak za jistou dobu zase byly edity všude po TikToku, že jsem se zase zařekla a že to zase takhle dopadlo, takže poučila jsem se a už takovýhle prostě věci říkat nebudu, no. To je nejhorší na těch veřejných vztazích, no. Že když se rozejdete a chcete mít ten prostor
a pak vidíš vlastně všechny dobrý zážitky, které jste zažili a lidi ti to cpou furt dokola a co si o něm řekla a všechno. A jak oni to dělají, dojemný prostě. Jo. Písničky. A ono na jednu stranu to mají fakt krásný, že prostě asi říkám, ty lidi jsou tak šikovní a když to vidím, tak si říkám, ani já bych to možná jako neudělala tak hezky. Hmm. Takže jako taky se občas stane, že si to sejbnu, protože mi to přijde prostě hezký. Připomíná, nikdy jsem neviděl Love Edit, Shopolik Adel a Fregamera.cz nebo Shopa Honzy. Nikdy jsem neviděl žádný takový hezký edit, proč to nikdo neudělal ještě? Ale na druhou stranu to pak hrozně bolí. A přijde mi, že tím vším, co se děje teď, tak v podstatě znovu jako zažívám rozchod. Jo, a trvá ti to díl se z toho dostat, protože to vidíš všude. Jo, všude. A ještě je ti to nakonec líto, jo, prostě jo. Kvůli těm lidem. A pak si říkáš, ale nemůžeš být prostě s někým kvůli lítosti, když tam nic jiného necejí. Takového nic nebylo, doufám, ne? Doufám, ty vole. Tíž prostě. Ale je to roztomilý, no. Ale už nechci znova takovýhle. Už nechci už ne. Prostě. Už, ne, já z toho mám, já z toho rozchodu z minulého roku mám takový trauma, že já prostě nechci tohle trauma si dělat znova, protože kdyby to náhodou jednou přišlo, tak já bych těm lidem takhle. Na, tady jsem řekla, že jako je to spřízněná duše a teď tam zase ty zlomený srdíčka a zase se střihy z videí a z TikToku a už bych to nedala. No tak navážeme na ty vztahy. A moje otázka zní, nevadí ti věkový rozdíl, který máte mezi sebou s Danem? Víme, že se to hodně řešilo, že je mladší a že jsi ty taková starší prostě žena, ne jako starší, ale je rozumnější a někteří lidi to jako neberou. Jako starší je, když jí bylo 24 a jemu 17, že jo? Jakoby rozdíl tam je, no. Jak to vidíš ty? Mně to jako... Když na tím přemýšlím, kurva, 7letý rozdíl mám já s mým bratrancem. To je úplně hrozný, když se takhle uvědomíš, kurva. Víš? Že jakoby já vidím, ale ne, tak jsem to ne... jdem dál. To nevadí, protože já furt nějakým způsobem žiju takovej jiný typ života, než asi většina lidí. Myslím si, že se dost lidí v tomhle směru porovnávalo sama za sebou. Že třeba hodně holek v mým věku si řekla, tyjo, já se neumím představit, že bych chodila jako s takhle mladým klukem, jo, a přitom prostě doma drží dvě děti a jsou na mateřský a za rok nastupují do práce, jo, tak chápu, že v tomhle směru to je taková pravda, smysl, ale tím, že to je taková pravda, mě s tím fotr už dávno zdrhnul, vole, 17-letý ze třídy, no jo, klasika. Se prostě v tom způsobu života v určitých věcech zastavila tak v těch 20 letech, tak mně nikdy nepřišlo, že by tam ten rozdíl nějakým způsobem byl velký. Důležitý bylo, že vizuálně není vidět, samozřejmě by mi asi vadilo, kdyby to nějak hodně vidět bylo, protože bych si připadala jako blbě vedle něj. A naštěstí tím, že je takovej celý jako větší, takový robustnější, takový, jak máte svaly a všechno, tak působí, že je oproti mě velký, je prostě i třeba takhle vyšší, než jsem já, takže já opravdu vedle něj jako působím tak drobně, tak nepatrně, kotitěrně trošku až v některých těch, tak prostě tímhle způsobem mi to nevadí a hlavně já mám dost často ten problém, že já s lidma neumím jakoby zacházet nějak vůči jejich věku. Já si myslím furt, že každý je stejně starý jako já a že každý mi ve všem rozumí. No kámo, takový problém mám taky, že jsem jako stejně starý jako vy, vole, ale problém je, že už nejsem, že jo. Že vole, mě už není 19, kurva. Já mám přesně ten samý problém, že taky říkám, vole, jo, jsem hodně podobně jako lidi v chatu, jo, a říkám, no ty vole, to já už jako moc nejsem teďka. To je prostě, pro mě tady to je fakt aware moment, jo, hrozně, já jako, co já nemám jako problém, že jsem starší, ale jako mám problém, že tím jako víš co, že nechodím do školy, tím, že nechodím do práce, nebo já nevím, nějaké věci, a reálně můj život je hrozně podobný tomu, jakým stylem jsem fungoval 2 roky dozadu, tak mě nepřipadá, že jako, vole, mi je 22. Což když to řeknu nahlas, tak to je o to horší, to je strašný prostě. No ne, já tady nebudu pokračovat, zase napíšete nebo něco, prostě jedem dál. Každým jednám jako s osobou sobě rovnou, takže mě v mnoha jako momentech nedochází, že je třeba nějakým způsobem. Myslíš, že by se řešil více, kdyby si 25-letý influencer našel 18-letou holku? Jo, 100% jo. Honzu Michálko je nějak takhle, jemu je 21, 22, on je stejně jak já, jo, je o 4 roky, no, myslím s Domčou. Já nevím, no, vole, já třeba bych taky neměl problém, kdyby tý holce bylo 18, ale jako pod už bych, jsme se o tom bavili, že jo, jako to už, vole, to asi ne, no, prostě, to já nevím, vole.
Myslím, že možná psychicky to udělal i covid, jsme byli 2 roky zavřený doma, nic se nedělo. Jako možný to je? Možný to je, já nevím, no. A co 16? Ne, 16 ne. 16 ne. 16 určitě ne. Jo, jakoby ta hranice, jako pevná hranice je, vole, 17,5 a tam je jako konec a jako pod to už ne. Ne jakože vrchní hranice, jakože spodní hranice. Jo, teď bych rád jenom zdůraznil, jakože to je spodní hranice. Jakože minimálně, ne maximálně. 17,5 max, ne. Já nevím, čet, jak vy byste na to nahlíželi tady na to? Protože mně to třeba připadá jako, já to asi jako nesoudím, ale prostě cítím nějakou, vole, zodpovědnost, nebo jak to mám říct, sám za sebe, víš? Že jako mně připadá, když nejsou zodpovědný ty holky, tak bych chtěl být zodpovědný já. Nevím, jestli to dává smysl úplně, jo? A třeba tady se to mě připadá úplně jako fascinující, víš, nebo jak to mám říct? Nepište XDD, víte, jak to myslím, vole, já nejsem jako zodpovědný, ale vůči tomuhle chci být zodpovědný. Jo, třeba si ukážu přece, že mi bylo 24 a chodil bych s někým, komu je 16-17, to jako, ty vole, to jako fakt, já bych se cítil fakt hrozně blbě, kurva. Jo, a teď jako já nesoudím tu Kerry, víš co, asi jim to takhle jako vyhovuje a tak dále, mě to je jedno, není to můj život, ale jako cítím nějakou zodpovědnost vůči, že... Jak tomu přistupu takhle. A já vím, že už jsme tady to řešili, já mám vždycky pocit, jako kdybych se sám potřeboval obhajovat, i když jsem jako nic neudělal, jo, ale mám vždycky takový pocit, jako že potřebuji vysvětlit ten můj pohled na to, protože potom nechci, aby to vyznělo blbě. Já mám prostě takový pocit, že jako, jakožto starší člověk než ta holka, cítím vůči tomu člověku nějakou zodpovědnost, kde prostě, řekl bych, že hodně lidí to má tak, že když jim je vole 15, 16, tak by si řekli, že nemají problém, vole, chodit s někým, komu je 23 klidně, ale myslím si, že ty lidi budou litovat toho v moment, co do toho věku dojdou sami. Jo, že si řeknou, vole, v 15, 16, jo, vole, mě nevadí, že jsi starší. Jo, ale myslím si, že v moment, co ti bude 23, tak si řekneš, ty píčo, já jsem byla úplně vymrdaná na hlavu, co jsem to dělala. Jo, nevím, jestli jako takhle k tomu přistupu já, protože si říkám, kurva, nechci, aby, vole, kvůli mě někdo potom si říkal, ty vole, co jsem to dělal se svým životem, jako, nebo víš, to prostě cítím nějakou zodpovědnost vůči tomu a nerad bych jako cokoliv komukoliv způsobil, jestli dává smysl. Jo, s tím, že já si myslím, že bych byl jako nějaký, vole, disrespectful, nebo já nevím, něco takového to vůbec, ale prostě, jaká je vrchní hranice? A nevím, vole, ta je otevřená. Nevím. Jakoby, mě to je asi jedno, ale já si dokážu představit, že by mě ty lidi nějak extra přitahovali, jo, takže tak, no, nevím. Někdy ten mladší člověk může být rozumnější než ten starší. Může, ale jako nemyslím si, že to tímhle můžeš jako obhájit vždycky, víš? Jo, jasný, že jsou lidi, vole, já taky znám prostě holky, které jsou v 18 mnohem rozumnější než holky, které mi 25, které jsou vymrdaný na palici. Jo, ale prostě jako nemůžeš tím říct, že jako jo, mojí holce je 15, mě je 25, ale je chytřejší než moje vrstevnice, jo? A nebo možná ty jsi prostě debil, jo? To je taky možný. Jo, to bude možná to řešení, jako, takže si víc rozumíš o 10 let mladším člověkem. Rozloučil se řádně s paní kurýrkou? No, to nerozloučil právě, sakra. Si vím, že příteli bylo 21 a mě 18, jsme se dali dohromady a museli jsme to neříkat na internetu, že by to jako bylo To si nemyslím. Já to prostě beru, vole, 18, že jako, vole, nemyslím si, že ty lidi jsou jako vyloženě dospělí nebo, vole, mentálně už jako na svém vrcholu, to určitě ne, ale prostě seš už jako na full zodpovědný sám za sebe, takže asi jako mi to jedno, nebo jako nenahlížím na to nějak, bůh ví jak, a zrovna si myslím, že 18 a 21 je dost klidu teda, jo, to jako, to vůbec nevím, proč by tady to někdo řešil. Jo, myslím si, že jako... Takovej, víš co, když to je pod 18, tak jako by ty 1-2 roky mezi sebou, myslím, že je docela jedno. Jo, když tě je, vole, nevím, 15, 14, 16, 15, víš co, 18, 16, takový ty věci. A potom je takový to, jak se aplikuje to děleno 2 plus 7. To mi připadá jako docela dobrý výpočet, vole, to funguje. Zase teorie. Jak já ale mám pocit, že tady to řešíme hrozně často, ale je to hlavně kvůli tomu asi, že co meleš, tvůj věk děleno 2 plus 7. Tady někdo to tady napsal tehdy a jako mě to připadá jako docela jako OK výpočet, no. 17 děleno 2, no tak to je 8, ne? Bo 8,5. A má víc co?
Nejnižší věková hranice pro tvýho partnera. Ideální věkový rozdíl, nevím, jak to mám říkat, no. Jako taky mi přišli prostě na Instagramu nebo na Snapu prostě zprávy od holek, že jo, a potom vždycky já se zeptám, já už jsem teďka hodně opatrný, jo, takže vole, už jsem jako se bavil s lidma, který mi potom prostě řekli, že vlastně kecali se svým věkem, jo, a že vlastně jim není tolik, kolik říkali, že jim je, jo, takže já už jsem paranoidní, takže já se na to ptám hodně jako z kraje, jo, a vždycky to je, kolik tě? Hádej, že já říkám, hádej znamená 15-16, že říkám, tak to nic, vždycky, vole, jak tam je hádej, já říkám, a je to jasný, vole, takže názor na to, že spolužačce je 18 a jejímu je 33, kámo, mě je z toho třeba zle. Jako, hele, jo, já vím, že zase mi lidi budou psát, že jsem jako zhrzený, že nejsem schopen najít ženu ve své věkové kategorii, která by o mě měla zájem, tak to mi napsali lidi na YouTube v komentářích, jo, když jsem řekl, že jako podle mě je nechutný, že 17-letý holky se vyspí s někým, kdo je 35. A mi řekli, z toho cítím nějakou zhrzenost. A já říkám, jak jako zhrzenost, kurva. Máma, táta potřebuje poradit s tiskárnou. Já jsem čekal, že mi dáš nějaký zajímavý input do konverzace teda, jo, ale dobře, no. Je to divný, máš aspoň sou, no. Já říkám, já prostě cítím určitou zodpovědnost vůči tomu, že ty lidi jsou prostě pořád děti a já bych jako nerad si řekl, nerad bych na sebe vzal takový ten pocit viny, víš, že jako já nevím, jak to mám vysvětlit, vole, jako já, mně připadá, že se pořád obhajuju, jak kdybych jako s tím měl nějakou zkušenost, ale prostě cítím nějakou zodpovědnost vůči tomu, prostě připadá mi to blbý a připadá mi prostě divný, že ok, tady je ta zpráva, kurva, nepiš to takhle. Prostě nechápu, že některý lidi se musí v pohodě, víš? Teď to vám můžu říct, jo. Psá mi holčina, který bylo 15. Já jsem říkal, že jako, že to jako určitě ne, že jo. Já jsem říkal, že to jako určitě ne. A říkala, že jako, že jí nevadí, že jsem starší než ona. A já říkám, no ale mě to vadí. A ona říkala, že jako by jí to v ničem nevadilo. A já říkám, ale mě by to vadilo. Já říkám, a jako vysvětloval jsem to, že já vím prostě, že já nechci na ty lidi být jako nějak hnusnej, víš, že jako, já mám pocit, že ty lidi si to vždycky vezmou hrozně osobně, víš, že jako to myslím nějak jako hnusně nebo zle, nebo já nevím, a já to jenom prostě beru jako, se snažím být zodpovědný, víš, nebo co mám, nebo jak tam vysvětlit. Jsem to vysvětlal, že říkám jako, že neber si to hnusně, ale prostě cítím nějakou zodpovědnost, nebo jak to říct. Ta holka mi odepsala, že jako, že to je dobře, že má kámošku, který je 14 a chodí s 22-letým týmkem. Já jsem říkal, dobrý, já už nechci vědět nic. To ti jako první zprávu hned napíšou, že chcou vztah? To ne. Takový flirty keci prostě. Ale víš co, to je prostě můj problém, že já, vole, flirty keci mám taky, kurva. To je prostě, že jsem debilní, vole. Já tady si to píšu všem, že se nudím. Kdyby bylo holce 25 a tobě 40, máš s tím problém? Ne. Ne, jakoby já mám problém v moment, co ti je jako pod 18. Ale jako myslím si, že vole, pokud je nějakých 22, 23, asi s někým starším, tak už jsi jako doufám dost dospělej na to, abys jako věděl, co děláš, jako doufám v to. Stejný příklad, lidi to hrozně odsuzují. Já si myslím, že je úplně stejně divný, když někomu bude vole 25 a 15, ať už ti je holce 25 nebo klukovi 25. Jo, myslím si, že akorát společnosti je to automaticky, že jakoby v moment, co je starší chlap, tak je a v moment, co je starší holka, tak jakoby kluk má štěstí, protože sehnal maminu. Jo, myslím si, že takhle to je jako vyloženě společností nastavený, že tady to je věc, co ti tady většina lidí řekne, jo, prostě, když jsme řešili tu Kerry, tak prostě většina lidí řekla, jo, ty vole, Dan Bayer má štěstí, jakou maminu si sehnal, že jo, ale kdyby, vole, Kerry byla kluk a on byl holka, všichni budu říkat, ty pičo, to je nechutný, víš co, prostě klasika, to tak je. Jak to mám říct, jo? Pokud s těma lidma neděláš nic, co by bylo nelegální, tak si myslím, že je to čistě o tvých vlastních nějakých morálních nastavených hodnotách. To, co říkám já, jenom jako můj názor na to. Jo, jako jakým stylem k tomu přistupuji já. Ale víš co, když ti bude, vole, 23 a budeš chodit s někým, komu je 16, tak jako nechodíš co, tak jako nikdo ti to nezakazuje, no, ale... Ale jako já bych to asi nechtěl, no. Věk je jenom číslo. Jakákoliv věta, která začíná tady s tím, mě děsí, počkej. Záleží na mentální vyspělosti. Mně je 42, posledně se bavím hlavně s lidma okolo 25, nikdo mi netypuje na 30. Ale to já si myslím, že v tom je nějaký problém. Já si vůbec nemyslím, že v tom je problém.
Já jsem řešil jenom věci pod 18. Jo, nad... Jako to podle mě už je jedno. Dobrý, jdem dál, kurva, já jsem se úplně zasek na úplně nesmyslu, který jsem si vytáhl já, ani se to v podstatě pořádně neřešilo. Působím mladší než já a nechápu to a nepřipouštím si to furt nějakým způsobem. No, takže tak, ale ještě teda jedna věc, která na to možná vliv má, je to, že my spolu nebydlíme a my spolu nežijem a my spolu nezažíváme takový ty běžný životní situace a tím, že žijeme takovej jakoby, jako, jak to říct, vesměs dětský vztah, kdy se vídáme jenom jako občas, vídáme se o víkendech, protože on ani není z Prahy, takže nemáme zase takovou příležitost poznat se v těchto situacích. Abych jako řekla, že v něčem se chová jako nevyspěle, samozřejmě, že budou věci, ve kterých se bude chovat nevyspěle, pravděpodobně, až to jednou přijde, protože mám jako v tomhle směru, troufnu si říct, daleko větší zkušenosti, než má on, protože jsem tak nějak jako v těchto těch věcech byla celý život někde jinde. Jako ve 22 jsem kupovala byt, takže prostě jako ty zkušenosti jsou jiný. V 18 jsem zakládala firmu, fakturovala a dělala jsem jako věci úplně jinýho rázu, než dělá on, ale no, jako zatím tak to asi ten... je trošku jiný ráz, když jakoby ona kupuje byt a on dělá sticking out your tongue for the pictures. Baby. Nevím, jak to je dál ten text. Střed v tom věku úplně nepřišel, tak uvidíme, co přinese budoucnost a super. Tím bych to asi uzavřela. My jsme právě s Domčou, jelikož jo, já jsem se stěhoval do Prahy po vlastně 3 měsících, co jsme spolu chodili a Domča bydlela na intru, tak my jsme hnedka šli bydlet spolu a my jsme doslova spolu žili rok v jedné ještě? Věcnosti. Jaký ještě? Co jsi to měl dělat? To byl jako sranda, vtip. Ne, jakože mi máte psát, udělej to znova. Jste nechudný čet. Že jsme spolu zažívali jako každou jednu emoci, každý jeden detail, takže my jsme se poznali, já jsem měl pocit, že se známe už 10 let, přesně no, kvůli tomu, že ho poznáš prostě hned toho člověka. Jasně. Než kdyby jsme se vydávali 3x do týdne, tak než zažijete ty chvíle, které byste zažili spolu, tak to tak trvá. Tak je to úplně jiný časový horizont, to je vy, co jste zažili během roku, tak my bychom zažili v porovnání třeba za 4 roky. Jo. Takže ono taky jako po ani ne roce, 3/4 roku, tak není vlastně ještě úplně co hodnotit, protože není tolik těch společných zkušeností. A tak, no. Za ale jaký donate bys pokračoval? Co? Se bych řekla, jako že... Proč tak mrká? Asi má nějaký tík, ne? Žíž za to nemůže volon čet. Proč tyhle zřešíte tady z toho? V kterých věcech... Je takovej trošku vyspělejší, co se týče takového zdravého životního stylu a v těchto věcech, že kolikrát musí víst spíš on mě, než já jeho. Milu. Takže, abych něco dělala, abych se hejbala, abych se najedla. Jo. Takže. Mně přijde, že mají všechny holky problém. Mě bolí hlava. A jedla, spěla? Ne. Jasně, no. Není čas. Všude stejný. Není čas, přesně. Úplně. Já si myslím, že nám to takhle stačí, ale zmiňovala si, že si právě ve 22 letech kupovala byt. Mm-hmm. A moje další otázka zní, kolik tě ten byt stál? Protože jako já jsem se díval na videa i na to a to je jako luxusní byt, je fakt nádherný. Myslím, že kde do těho závidí. Jdeme papat. Mě? No, taky. Takže mě zajímá, tak, kolik stál. Tak já bych šla tady na nějaký taste. Já jsem si to myslel. Ne. Já vám to řeknu po videu, ale veřejně to prostě říkat nechci. Není to nic jako vůči lidem. Je to spíš... nikomu to ne... Ta informace nikomu nepřinese nic užitečného a nic dobrýho a myslím si, že bych tím vyvolala zbytečně závist a jiný věci. A spekulace a všechny. Spekulace a tak dále, takže... Takže co ochutnáš? Tak. Můžeš si vybrat, nechám to na tobě. Všechno vypadá velice vábně. Takže hodně, tady, jo, to je jasný. Tyhle dvě jsou teda dost podobné. Tady máme to kočičí žrádlo, tam jsou to černé, tak tam jsou olivy, čokoládový puding, tvaroh, pomerančový džus, myslím. Tady jsou sardinky s mlíkem a s pomerančovým džusem a s barbecue. Já bych se asi nevybrala nic. Že? Ne, tak vybereme my? Tak chceš vybrat? Máme ti vybrat? Tak vyber, jo. Nechám to na Domči. Co chceš, co se ti líbí? Já si myslím, abychom ti dole. Pičo, přeci sardinky. Jako když jsem tady do toho šla, tak jsem tady. Si myslela, že jsem docela gurmán a že mi jako nevadí zvláštní kombinace jídel. Protože já občas dělám i v restauracích to, že si objednám zároveň hlavní jídlo a zároveň desert. Já to miluju. Já dělám, že si objednám dvě hlavní jídla třeba.
A hrozně mi chutná kombinovat ty chutě. A vždycky říkám, jako, že mám takovej ohňostroj v puse. Aha. A i dělám, když... Ohňostroj v puse, aha. Třeba vařím, tak dělám... To je, ano, jak Ratatouille. Jak Ratatouille. Musíš se soustředit na ty dvě chutě. Takhle tam vidíš ty barevný, ty... Zvláštní kombinace sladkoslaných věcí, že když třeba dělám roast beef, tak to poliju omáčkou z červeného vína a z pomerančů, která je jako sladká. My jsme zrovna dneska snídali a já jsem si dal osolenou okurku s nutelou, jsem si jen tak jedla. A chutnalo mi to jako velmi dobrý. To není úplně gurmán, to je prasářský. To je pravda, no. Ale já miluji i třeba jako hrozně miluji, to je takový sladkoslaný, miluji sír, to není jako nějaká divná kombinace, ale sír s medem, já to úplně miluji, hrozně bych jo, tak to se jí, ne? Ale to se jí normálně. Já vím, ale hrozně to miluji, dala bych se to. Tak příště přinesem. Ale Kerry tady už otvírá pokrm. Fuh, já už cítím tady. Já jsem to připravoval, takže vím, jak to páchne. A... Bych jim tam hrozně zesral ten hajzl v tom studiu, ty vole. Hrozný věc bych tam provedl. Myslím, že si to i dokáže, nedokáže si to představit, je to fakt strašný. La. Máme tady, chceš zanýs koš? Máme tady ubrousky. Si donesem radši koš. Standardně nezvracím, ale ten koš bych poprosila. Tady máš... To, co možná dost pravděpodobně budeš potřebovat. Podle mě určitě, protože to není žádná gurmánská věc. Tak to hlavně vystřihněte, jo? Nechcem dostat strike. Nepotřebovala bych mě celý národ viděl zvracet. No. Yummy, yummy, yummy. Tak doufám, že tejstnete taky. Když ne, ne. Já to ochutnám, já do toho půjdu dneska s tebou. Já jsem to připravoval, vlastně takže... Máš vlastně rád rybí pomazánky, viď? Jo. To je nechutný. To je nechutný. Já popravdě ani nevím, co v tom vlastně přesně. Já jsem to všechno nějak smíchal. No, tak to je ale je to jedlý, nemělo by ti není to ublížit. Není prošlýho. Ne, nemělo by ti to ublížit, všechno jsem kupoval dneska, takže... A ty ne, já už jsem to měla asi rok v ledničce, tak to všim. Si řekne, že to je dobrý, tak ne, to nedělej. Já jsem to čekala tragický, ale ono to není tragický. Fakt jsem to ještě mixoval úplně, jsem se na tom dával záležet. Já tak dej větší lžičku, dej si víc. No to není hnusný. Fakt? A ty zklamanej, sakra. Jako co to je? Smrdí to hrozně, jo? Děkuju Aklongu za 2 měsíce, děkuju. Tak o, jako fakt se naložila. A ukaž do kamery. A nevypadá to ani vůbec dobře. Lákavě, ne, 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 vůbec. Tak ještě, že jsem dneska doma sama. Kočkám to vadit nebude. Kočky, tam je, jsou tam rybičky, takže kočky si ještě pošmakují. A já tak jdeme, ňami, ňami, dáme taky sardinku, nebo co to je? Jo. No. Dobrou chuť všem, pokud to toho už se mi nechce, jak je to hodně, ale... Že? Jako fakt to není hnusný? Je to hnusný. Podáš mi to, prosím? Já je to prostě rybí pomazánka a ty si to dáš večer na chleba. Jo, já to si vezmu domů ještě na večer. Já to kde se chutnávat nebudu, já nesnáším rybí pomazánku. Tak jo, já si dám taky hodně z začátku a prostě... Ne, jako, ne, mě to nechutná. Mně přijde, jak kdyby to mělo doběhnutí. Ahoj Honziku, zda se mi to jako... nebo si zhubl hajset blaš. To si zdá. Jak to říct, jak grcka prostě. A jo, ne. Fuj, jako, jsou tam cítit ty sardinky, ty nejsou vůbec špatný. Ale ne, ochutnej, fakt, ne, věř ne, mi. Fakt ne, fakt ne. Dobře. Podáš mi prosím víčko, fakt to není smrdí. Ale není to asi tak tragický, čeká jsem to horší. Jako... Kámo, to je přesně třeba jeden z důvodů, proč já nerad piju, jo? Jako kromě toho, že nerad piju jako sám o sobě, ale já úplně nesnáším zvracení. Mě z toho fakt jako... Já prostě fakt ty vole... Jako víš co, chápu, že asi nejsou lidi, kteří si řeknou, jo, mě nevadí zvracet, nebo asi nejsou lidi, kteří si řeknou, miluju zvracení, ale prostě mě si říkám jenom hlavně, abych se nezeblil, ty vole, úplně... Padá to hůř, než to asi chutná. Se nauč pít normálně. A já jsem nezvracel už x let, já jako ne to nepotřebuju. Ale to je jedno, to je jedno. Teda v tom případě. No tak a my všichni, co tady něco jedli, tak jim to vždycky fakt, chutnalo. Tak jsem asi fakt gurmán. Ne. Ne? Jenom Kerry. Jo, to je pravda. Jenom tobě všechno chutná. No, tak zatím jsem ochutnala jedno. To je pravda, no. Ale jakože když jsme i v minulosti, když jsme se věděli, jak jsme dělali, a taky nějaký nechutnosti a všechno jí chutnalo. Tak necháme, počkej, já udělám tady lžičku. Tak já jsem do tohohle špatný host, no. Tak jo. Nevadí, no. A pak možná, kdybyste tady rozsypali rozinky. Ty nesnáším, chutné ti rozinky? Já mám kandovaný ovoce, nenávidím. Jo, tak to jsme dva. Ne, to já ty fakt to ne. Jíš? Já nemůžu vystát. A olivy nemáš ráda? Mám. Já miluji olivy, no. Já ne. Nevadí, no. Tak třeba další otázka, už to už bude třeba fakt nosný.
Myslím si, Kerry to zvládá na jedničku, ještě si pochutnala, že to nebylo ani za trest. Se najím a půjdu domů. Catering. Jo, catering zdarma. Máme, tak abychom šli k dalším otázkám, máme 8. otázku a Jirku, si tady na té scéně dlouho, tak si myslím, že se asi něco najde. Využíval tě nebo ty někdy někoho pro views? My jsme to třeba zažili, já jsem tady 3 roky a zažil jsem to, takže proto jsme to tam dali, i když jsi tady 9 let. Já jsem to taky zažila, teda. Nevyužívala jsem nikoho já, teda, protože já jsem, ač jsem tady 9 let, tak jsem oproti všem, co už na scéně byli, začala tak nějak z té první vlny, jako mezi posledními. Či nebyla Kerry náhodou kamarádka s někým, vole? Nebo si to pletu? Ne, já si pletu s tím, já si pletu s Gabčou od Terry Blitzen. Takže ty lidi už přede mnou měli docela velký náskok a když já jsem měla nějaký... TV Twix, no, tam to nedopadlo. Já vím, řádově 50 tisíc odběratelů, tak už takový ty velký youtubeři, což byli jako v 90% kluci, tak měli kolem 200 tisíc, 300 tisíc a tak dále. Takže a tím, že to právě byli převážně kluci, tak já jsem ani neměla jako s kým točit, s nikým jsem nikdy nic moc netočila. Nikdy mě nějak jako do videí nezvali, ač teda jsem měla nějaký svý oblíbený, se kterýma bych bejvávala, tehdy ráda točila nebo chtěla něco natočit a mrzelo mě, že třeba se mnou jako nikdy nechtěli nic točit, tak prostě jsem si říkala, dobrý, tak chápu views, nejsem pro ně zajímavá, mám méně odběratelů než oni, asi jim jako nic nepřinesu, protože tyhle lidi o tom vždycky přemýšleli dost takhle jako marketingově a strategicky. No ale právě proto jsem naopak já v tomhle byla jiná. A tím, že jsem byla jedna z prvních holek, co začínala contentem, kterým jsem začínala, což byly takový ty skeče a takový ty vtipný videa. Ono totiž, abych to ještě vysvětlila pro ty, co úplně neznali začátek té scény, tak většina holek, který točila, těch zbylejch možná 10%, začínalo tím, že točili make-upy a fashion videa hodně. To jo, si a pamatuju. Holy a všelijaký takovýhle věci, které mě teda nikdy nic moc neříkaly. Tím, že jsem právě na té scéně nikoho nikdy k sobě neměla jako nějakého parťáka, vždycky jsem si hrozně někoho představovala, ale s těma holkama, co točily tyhle jiné věci, se nic moc jako nedalo. A hlavně ty holky většinou začínaly po dvou. Kurva, já k tomu nemám co říct, nepište Jany Hajset reakce, když jsme byli zaseknutý, vole, půl hodiny na jedné věci, neserte mě, vole. Nebudu mlet zbytečné věci, jako můžu říkat, dobrý fakt, to je zajímavý, jo, jako můžu, ale... Takže už k sobě měli nějakou kamarádku, vys byla třeba Terry a Gabča, že jo? A jo, a vždycky byl někdo to s někým. Je pravda, to bylo vždycky někdo. A vždycky se rozuměli a točili spolu a já jsem si taky vždycky hrozně chtěla vypěstovat nějakou takovouhle kamarádku. Tak jsem si takhle třeba vypěstovala ségru, ale ségra nebyla nikdy tak moc aktivní, tak jsem potom se snažila kolem sebe najít hrozně někoho, kdo by taky třeba chtěl točit videa, koho by to bavilo a koho bych teda já si nějakým způsobem mohla. Já nevím, jak to říct, vytvořit k obrazu svýmu, prostě si ho jako vyhypovat a točit s ním videa. Což se mi tak trochu povedlo a potom zároveň vymstilo v případu Vizolek, ať už to byla Verča nebo třeba Anička. Spůrná, kdo to je? Nic neříká. Možná si taky pamatujete tu kauzu, kterou jsem pak z toho kdysi udělala. My já se nebavili právě, když jsem ne? přišla na to. No mě pak moje ségra řekla, protože ona, my jsme vždycky měli Neznáš, víc ne? se ségrou sledujících nebo odběratelů, než měli právě tyhle ty holky. A takže oni se potom bavili i s mojí ségrou a točili i s mojí ségrou a tak dále. Michale, zklamu tě, ale tak se nemenuje. Pochopil jsem vtip, ale tak se nemenuje. No a potom nějak se kolem z toho semlela kauze, protože já jsem se strašně naštvala. Ani tak se nevenuje. To, že údajně tehdy jako Anička řekla mojí ségře, že vlastně se mnou potřebuje natočit nějaký další video, aby už konečně dosáhla nějakého určitýho počtu odběratel. Takže čistě jako kvůli views. No a my jsme se pak kvůli tomu hrozně pohádali a tehdy mi psala i její mamka a tak, jako bylo z toho hrozný drama a já jsem si taky natočila video, kde jsem to jako všechno řekla. No a pak jako s odstupem let už to jako vyšumělo, vesměs jsme si to jako vyříkali, byly to prostě blbosti, mě bylo 17, když jsem točila tyhle ty věci, jo, takže
No a pak už vlastně jsme si šli všechny tak nějak jako po svý vlastní dráze, protože tohle rozpoutalo takovou jako diskuzi potom o tom, že kdokoliv s kýmkoliv pak už cokoliv točil, tak vlastně byl napadaný za to, že kdo koho teda vlastně využívá, jo, a už jsme se nikdo nechtěli stavit do týhle. Tohle to se hrozně dotklo Keks Crew, že jo, když jsem jakoby řekl, že kdo táhne ten kanál, že jo. Jsem řekl, že jako Mori táhne ten kanál a oni se hrozně ohrazovali, že to není jako kvůli tomu. A já jsem to nemyslel zle. Já jsem to nemyslel vůbec zlé, jo, ale prostě jako bral jsem to tak, jak to asi k tomu přistupuje hodně lidí, že jo, že ty lidi nad tím takhle prostě přemýšlí, jako sorry, já to nemyslím špatně, no, ale tam jako se, tam se jich to dotklo docela dost, že jo, že jsem něco takového zmínil vůbec. Pozice, takže jsme si každý jako šli po svých, nebo každá jsme si šla po svých a točili jsme si prostě svý takový nějaký videa, no. A můžu se... Ne, no, když zmiňuje zrovna Aničku Šulcovou, tak mě teda aspoň za tu... Já jsem třeba jako Kerry nesledoval posledních třeba 6 let jako vůbec. A vlastně až po tom, co se rozešla s tím Nikosem, tak jsem ji nějak znova zaregistroval. I z těch pár TikToků nebo rozhovorů a tak mě připadá pořád 10x sympatičnější než Anička Šulcová. Já prostě nevím co, čím to je, že prostě mě je Šulcová tak hrozně nesympatická, nevím proč. Jo, reálně Schoolgirl to byla z těch tří holek určitě nejmín sympatická jako youtuberka. Crystal Shime je nějak jedno, Domču jako Alážu tam mě připadala vždycky docela fajn a jediná Šulcová prostě je taková... Zeptat, jaká Verča? Spurná. Jo, Spurná, jo. Já jsem nevěděl, jako Verča mluví právě. Vím, že Anička, že jo, Šulcová, ale... To si pamatuju, že se točili. Verča už netočí, myslím, vůbec. Ta skončila už před pár lety pravděpodobně, nebo neviděla jsem od ní už žádný video. Já jsem si podívala do toho, já vůbec nevím do toho. Behind the scenes budou fajn. Vaďák, co ti jebe? Žádná. Kam ten Kerry vypadá úplně jinak, co ti jebe? Ale že úplně jinak. Já jako teď si připadám úplně jak divně, protože jsem měl vždycky pocit, že tu scénu znám. Já tady z toho člověka nikdy neviděl. To jméno mi nic neříká. A jako ani vzhledově mi vůbec není jako nějak povědomá. Vůbec nevím, kdo to je, jako doslova vůbec nevím, kdo to je. Mami, mě řekla Verča. Já má nejlepší, když ti lidi, to právě co psal tady někdo včera, že jo? Že jako kvalitních youtuberů už je dneska málo. A prostě tady jste viděl z roku 2016. Tak si, co to kurva je? Že jsem blbá. Mami, Verča řekla ty vole! Mami, Verča rozlila džus. Ježiši, nežaluj, kurva. Vůbec ji neznám. Nikdy jsem ji neviděl, doslova. Nikdy. To se mi stává málo kdy, většinou si řeknu jako, jo, to jsem někde zaznamenal. Vím poprvé v životě tady z toho člověka. Anička furt točí občas něco, ale tyhle věci, to byly dětské věci, které už jsou jako pryč a které prostě tak jako naštvou tě, protože si myslíš, že se s tím člověkem kamarádíš a že se vlastně s tebou baví, protože, nebo když se dozvíš, že se s tebou jako to baví. To bude Talk reakce. Dneska mi psala nějaká holčina na Instagramu, že vlastně Adele Brandy zjistila, že se vlastně koukáme na ty videa. Což je... což jsem se trošku jako vylekl. Prej o tom mluvila na stories, ale to jsem nenašel, že už to bylo smazaný. A nevím, co tam říkala na stories. Prej, že nebyla nadšená, jenom jsem slyšel. A mluvila o tom na TikToku a tam jenom říkala, že zjistila, že nějaký kluci reagují na její girl talky a že měla za to, že to je pouze pro girlies, ale že očividně tomu tak není. A to bylo celý. Nevím, no. Myslím, chat, že tldr je, že jsem neuvařil, bohužel. Myslíš, že ví o krafáku, je? Myslím si, že ne. Ty věci, tak to asi není nikomu příjemný. A tehdy vlastně já jsem se úplně tak nějak jako distancovala od té scény a od těch... Veroniku Spurnou znám jen proto, že jednou přijela jako host na tábor, kde jsem byla. Řekla, že by bez tábora nevěděla ani, jak se správně drží mikrofon. Nejlepší bylo, že ho v tu chvíli držela špatně. V té chvíli jsem o ní neslyšela, co? Influencerů a řekla jsem si, že už se prostě s takovýhlema lidma bavit nebudu, protože pak jako tohle je veškerý výsledek, takže. Takže když jako se s někým bavím, tak se bavím prostě s lidma, kteří nejsou moc influenceři a když už jsou, tak v takovém tom minimálním měřítku, že prostě... Já to pozoruju i na sebe, já jsem vyletěl strašně rychle, já jsem třeba během 4 roku získal, jako nevím, 500 000 followerů na TikToku
A z ničeho nic, úplně já jsem nikoho neznal a z ničeho nic všichni takhle si mě prostě brali. Hej, jo, pojďme. No jo, jasný, no, všichni jsou kámoši najednou. Jo. To si pamatuju, co chodilo za zprávy Petrovi, jo, tehdy, když Petr měl ten obrovský jako nárůst, někde 30-40 tisíc odběratelů za měsíc, tak to najednou všichni byli kámoši. Jo, si pamatuju. A to samé se stalo i mně potom, jo, když vyšly nějaké jako úspěšnější videa, tak mě taky psali lidi, jako to byla hrozná prdel. A to samé si pamatuju u Dana. Jo, Dan, když měl ten sabaton, do té doby lidi věděli, že Dan existuje. Jako se sabatonem to byl úplný extrém, že jo, tam bylo 15-20 tisíc lidí. A tam v chatu, víš co, steak najednou, kámoš přišel, víš co, se podívat na Dana, no jasný, Dane, jo. Jo, a víc tam byli takhle, každou chvíli tam byli lidi s fajfkama prostě. Jo, to vždycky to takhle je, vždycky, když se stane něco jako, že Datel tam chodil, ne asi. Jo, všichni jsou najednou kámoši prostě, to je klasika. Jo, a to je taky jako třeba proč já nikdy nikomu nepíšu, protože jako se nechci nějak vnucovat, víš? Že mám pocit, že jako nerad bych vypadal jako tyhle lidi, jestli to dává smysl. Jo, jako samozřejmě není to ten samej případ, jo, logicky. Ale jako nestane se mi, jediný člověk, který mu jako napíšu sám od sebe, třeba kvůli pivovaru, tak je asi jako Melichar, no. A jinak jako já nenapíšu prostě nikomu, že hele, nezajdem, nebo nepůjdem to, nebo něco, prostě, to je jiný, já vím, že to je jiný, ale že jako já prostě, víš co, teď jsem taky v Liberci a jakoby, napsal jsem teďka Vojtovi, protože se o tom bavil na streamu jako o restauracích, jo, protože jsme se bavili o tom, že zajdem na jídlo, ale jako nenapadne mě prostě jít za Vojtou, čau Vojtou, půjdem na jídlo, protože prostě mi připadá, že se vsírám, víš, a to já nechci, takže, no, takže tak. Takže chápu, který tady v tom. A hlavně chápu, o čem mluví Michálek, protože jsem to viděl, ne úplně jako u sebe, já jsem žádný takový obrovský hype, jo, vlastně na začátku, když jsem začal streamovat a vlastně po pár dnech jsem měl přes 1000 lidí, tak sem chodili streameři. To si pamatuju. Jo, teď už sem nechodí. Ale jakoby ten rychlej vzestup, tak tady byli nalezlí, no, to si pamatuju. Teď už sem chodí jenom Aleš, že jo. Tam všichni jenom se mnou točili, víš, a prostě jsem to pak i jako sám od sebe poznal, že furt, my psali furt vždycky, když jsme se viděli, tak jenom točení, ale jo, vždycky, tak nikdo se nechtěl bavit nějak normálně. Dokud nemáš views, tak nikoho nezajímáš, jo, a jakmile ty lidi v tobě začnou cítit konkurenci, tak se začnou ozývat a je to takový to, přátelé si drž blízko a nepřátelé ještě blíž. Jo. A pak, kdokoliv je v kurzu, tak ty lidi dost často bývají hrozně takový vypočítavý a jo, ten je zrovna v kurzu, s tím půjdeme točit, ať máme taky jako views, něco nám přinese. A myslím si, že na scéně je spousta takových lidí, který hodně vyhledávají lidi, kteří zrovna letějí, aby se k ním mohli nějakým způsobem jako přifařit a aby mohli být vidět. Ale je nějaká to možnost, jak poslat screenshot? Jo. Jinak než přes CDLV. Okatý, protože to už poznávají i lidi, kteří nejsou v té skupině, jak kdyby mezi náma, tak to poznáš, že tam vyjdou z té reality show a najednou jsou nejlepší kamarádky s tímhle a pak zase po chvilce už ne a pak vyjde jiná reality show a zase jsou s tou stejnou osobou kamarádi, takže jako je to strašně okatý, no a právě i proto s takýma lidma jsem s nima třeba v pohodě, ale jako už bych s nima ani nic netočil nebo už se s nima vůbec nebavím. Že jako nepotřebuju se s ním bavit, i když třeba pro mě by to bylo taky super, že by mi taky dali views, ale jako mám to, když to tak řeknu, u prdele. Proč se budu bavit s někým jenom kvůli views, to radši budu mít o 20 000 míň views a užiju si to točení, zaprvé bude mě to bavit s tím člověkem, než jako se hantit jenom za views, no. Marketing, no. Ale to je hrozný. Ty lidi vědí, proč to dělají. A to je vždycky jenom na tom začátku, my jsme právě vybouchli, tak vždycky jenom na začátku se s náma všichni úplně bavili a potom, když viděli, že jim to úplně nepřináší, že to je furt to stejný, že jako jim to tak moc nestoupá, protože nám to vlastně stoupalo furt. Až už jim přináší ty lidi, tak už to nechcou, protože už... Hlavně Petr, kde byli lidi, který já to vím, protože jsem ten Instagram spravoval, kde Petr, když měl přístup na Valorant, tak mu psali i holky, jestli by šlo jako výměnou za nějakou fotku sehnat třeba přístup do bety. Doteď si to pamatuju. A to není lež. To jsem viděl já, jo? To neříká Petr. To říkám já. Jo? Proč jsem četl tu zprávu? To bizar prostě. Proč by s tebou točili, když už všichni lidi o tebe znají? Jo, ano, přesně tak. Takže takhle, no.
Asi tuším, o koho jde. Všichni tušíme. Podle mě všichni. Myslím, že máme asi podobnou zkušenost. Jo, všichni. No, zažili jsme, a já jsem to zažil od začátku, teda já to řeknu vlastně s Adamem, to jsem se s Kajumem, protože to jo. Jsem se rozvěděl, i když Adam je, že jo, teďka třeba před chvilku tady byl, pobavíme se, pozdravíme se, ale jako nejsme nějací extra kamarádi, ale z začátku dostalo se ke mně od strašně moc lidí i od jeho tehdejších bývalých nejlepších kamarádů, že... To je nejvíc, jeden z nejvíc vychcených lidí, co tady jakoby je. To je vyloženě všechno, co dělá Adam Kajumi, je kalkul. To prostě to tak je. Se o mě říkalo, jako, že jsem nebyl jsem za to rád, že jsem druhý Adam Kajumi. Prostě, že on tady byl jakoby největší TikToker a z ničeho nic jsem tady prostě vyletěl extrémně já. A z ničeho nic, každý víkend, když jsem byl v Praze, tak jsem byl s ním, točili jsme videa a všechno. No, takže jsem mu hodil, no. Je to tak, no. Je to smutný. A já jsem ráda, že ti lidi, kteří fakt jako nevyužívali, tak zůstali, jakože, protože právě ta skupinka, ze kterou jsme se bavili předtím, tak nám zůstali třeba 4 lidi, max. Víš, jakože ne s každým, už jsme se naučili to, že ne s každým musíš být za dobře, protože někdy ti to víc bere, než dává a to je špatný ano. A nepotřebuji se s někým právě bavit jenom, aby mi něco dělal. Žádný trify. Abych ho já využila. Ale ono se to pak těm lidem vždycky vymstí, protože když se podíváš, s kým se ty osoby potom baví, tak taky mají kolem sebe spoustu lidí, který je zcela evidentně prostě využívá. Jo, jo. Takže se jim to vlastně nějakým způsobem vrátilo. Brána k bráně se dá. Ty jo, málem mi teď ujela držka a řekl jsem věci, co bych litoval po tom, že jsem řekl. Ale jo, znám taky lidi, kteří se nechávají využívat často, no. Ano. Kerry, mě zajímá další otázka, kolik jsi měla vztahu? Protože veřejně, takže jenom ty, co jsi měla veřejně, ano. Tak jo. Ani žádný dětský třeba, ne. Jakože vůbec. Tak, ne. Takže fakt Nikos byl jako tvůj úplně první kluk. A měla jsi někdy aspoň třeba fázi, jakože jste se tahali čtvrt roku, ale neřekli jste si, že spolu prostě chodíte? Jakoby, že bych se s někým tahala, to se asi úplně říct nedá, jako byli kluci, o který jsem měla zájem, což byli přesně ty youtubeři tehdy. O jednou jsem měla písničku. Cože? Ano. Já ani nevím, že máš písničku. Ne. To, že je dávno skrytá. Aha. Škoda. A nedávno jsem si ale říkala, já jsem si ji našla na Apple Music, protože jsem si na ní vzpomněla. A říkala jsem si, ona vlastně není tak špatná, proč jsem ji jako skryla. Já možná to vrátím na ten YouTube, ale... O kom byla? Je trošku cringe. Vadím. Vadimovi. Já vím, že strašně moc influencer bylo cringe na Vadima. Hrozně moc, si pamatuju. Hrozně, no. A jako netahali jsme se nikdy, nějak jsme spolu ani nic neměli, ale já mě se hrozně tak nějak líbilo, měl takový zvláštní charisma. A to je nevím, to charisma. No a pak byl Vláďa a taky nikdy to nedospělo vlastně Vláďa. Nakonec k ničemu. Jako, my jsme se vídali, bavili jsme se hodně, fakt jsme si jako rozuměli, ale nikdy to v nic jako nevzešlo. Takže, takže dva. Jediný. Takže tyhle cty a předtím jako ve škole nikdy nic nějak zvlášť jako... Já jsem, teďka je taková doba, kdy jako holky na základce už vypadají, jak kdyby jim bylo 18, jo? Ale... jo, ano, hádej věk, Já jsem opravdu na té základce ještě v 9. třídě měla doma vyložený barbíny. Yeah. Takže já jsem na základce jako byla tak nějak někde jinde úplně a na takovýhle věci jsem neměla myšlenky. A když jsem přišla na Gimple, tak vlastně na tom Gimplu mě šli, takže tam úplně nebyl pro. Vládě je takový two-faced, se baví s lidma, jak se mě to taky vždycky připadalo. Já jakoby s Vláďou nemám problém, ale jako připadá mi, že už těch momentů, kdy se bavil s lidma, se kterýma jsem si jako vůbec nečekal, že by se bavil, bylo tolik, že mě to připadá sus prostě, no. A víš co, já zase jako taky víš co, tady mám love-hate s Brunslajzem, jo, se kterým já se tady nervuju nad tím, co dělá v tramvaji a 2 týdny na to s ním hraju šachy, potom co ho tady, vole, totálně spíču, jo, takže jako To nechci jako někoho soudit za tohle, jo, protože vole, já jsem taky kokot a tady si to dělám taky, takže... Teď jsem o něm dlouho neslyšel, já taky ne, ty vole. Já taky ne, já vůbec nevím, co dělá Brunslice. Naposledy vlastně s Kazmou. Tak jestli ho nesebral Kazma někam a nezavřel ho do trezoru, ty vole. Jak View zavřel do průhledného trezoru a dává mu tam jídlo. Prostor pro to si nějakým způsobem někoho najít a mimo to já jsem jako moc... Nechodila nikam, jsem točila doma videa, takže jedinou příležitost, kterou jsem měla, byly právě YouTube akce, na který jsem potom začala někdy od 16 nebo 17 let jezdit,
Takže až tak nějak v té době přišli vlastně. Já si myslím, že ten rozdíl, jako který tady v tom případě mám já, je ten, že já jako pokud něco píču, tak bych neměl problém to těm lidem říct přímo, víš? Stejný jako když rejpu do něčeho za něco jako i Petra, tak já to samý Petrovi řeknu na Discordu, víš co, to vůbec nejde. To samý s Brunslajzem, tomu jsem to taky napsal. Jo, ale právě, ano, jak píšeš právě to s tím Vláďou, jak jako by popichoval Denšu, že jo, aby tam spíčovala Petra a potom, když se Petr ohradil proti tomu, tak Petře, že jo, jsme kámoši a vole, a přitom do něj jako kecal několikrát to samý s Denšou, že jo, a potom s Denšou měl podcast a je to takový, je to taky divný, no, nevím. První lidi, kterými byli nejbližší z té scény, ale říkám, no, nikdy z toho nic nevzešlo, takže až pak, nejkos v 19. Hustý. Super. Tak jo. Jiriko, si to tady už trošku nakousla, tak moje otázka zní, máš na prvním místě partnera nebo kočky? A nelži, my víme odpověď. Kočky. Kočky. Prosím. Nečekal jsem nic jiného. Správně. Kočky. Ne, je to blbý takhle říct, ale jak jsem říkala, ty kočky jsou prostě moje spřízněné duše, ty kočky jsou se mnou 24/7 a... Hlavně u těch koček víš, že tě neopustí dobrovolně. Jo? To je jako... Mně prostě obecně přijde, že zvíře je jediný, kdo ti dokáže dát prostě upřímnou lásku. Ano. Protože zvíře si neuvědomuje... ať už hodnotu věcí, který máš, tak tě nesoudí podle toho, jak vypadáš ani jak se chováš a prostě tě má rádo takovou, jakou seš a je mu vlastně úplně jedno, jestli budeš doma s mastným culíkem nebo jestli máš takovej nebo takovej byt a bude tě brát vždycky a bude tě mít rádo vždycky a já prostě od těch koček opravdu ne, že bych jako jinak necítila upřímnou lásku. Myslím si, že jsem ve obou případech jako zažila upřímnou lásku, že nemůžu říct, že bych jako jednoho nebo druhýho, se kterýma jsem chodila nebo chodím, že bych je nemilovala, ale prostě super od těch zvířat je to pro mě prostě jiný, protože vím, že je to čistý. Jo. Jo, a prostě furt jsem jakoby člověk a je jako takový blbý říct, že jako vím, že něco mám, ale vždycky tady bude ten faktor, který tě bude upozorňovat jako na to, že co když třeba možná přeci jenom tak trochu ten člověk je s tebou jenom proto, že něco máš. Netvrdím, že to tak je, ale tak napadne tě to. Prostě napadne tě to, protože víš, že takový jsou lidi, víš, že jsou vypočítaví lidi, a víš, že prostě lidi využívají jiný lidi a kolikrát, když vidíš i všude okolo, co je schopný kdo kvůli čemu jako udělat, tak pak prostě seš vlastně jako zdeformovaná už jenom tím vším, co vidíš okolo sebe a máš pocit, že tobě se to možná jako určitě třeba děje taky, nebo víš, vznikají tam takový ty pochybnosti. Takže... Nehledě na to, že to spousta lidí říká, prostě jenom proto, aby vlastně ti ten vztah třeba skala, takže má to na to jistý vliv a vím, že když mojí kočce někdo řekne, že tadyhle mám tohle nebo tohle, tak jsem si jistá, že ty kočce je to úplně jedno, protože tu kočku prostě zajímají úplně jiné věci. Já prostě když vidím, jak my jsme na sobě vzájemně úplně strašně závislí, pro mě jsou to fakt jako... Pro některé lidi to bude znít komicky, ale já si troufnu říct, že ty kočky jsou fakt jak moje děti. Mně přijde, že se dneska posouvá v těchto těch... No, tak pokud jste viděli Game of Thrones, tak tam měli jako dítě i draky, takže... ...věcech hranice a jak náročný bylo dřív se starat třeba o zvířata, tak dneska je náročný pro lidi se starat třeba o kytky. A tak, jak bylo náročný se starat o děti, tak na té úrovni jsou zvířata dneska. A já když vidím, jak je náročná péče o moje kočky, tak já si kolikrát připadám prostě, že jsou to fakt jako moje děti. A teď já vidím i, že to, co jim dávám já, tak oni potom zpětně... Že to je potřebujeme lepší internet. ...dávají mě. Jo. A prostě já pak, když vidíš ten vděk, kdy sedíš na tom gauči, je ti prostě fakt na nic, máš blbou náladu, máš fakt depku a teď vidíš, jak ty kočky prostě se k tobě, já říkám, přihnízděj a teď takhle jako na tebe koukají a teď začnou vrnět, tak to je úplně prostě jako... Pohladění po duši. Jo, ano. Úplný. Hlavně ano. Přijde, že z těch mazlíčků, jinak se chci zeptat, jestli máš radši psy nebo kočky? Kočky. Jo, jako mě to jenom tak napadlo, protože já vím... Co je to za otázku, já tady básním o kočkách. Já vím, ale třeba můj kamarád,
on miluje jako kočky, miluje, prostě miluje. A má psa, protože říká, jako, že ty kočky miluje, že jsou takový prostě svině, že jsou takový zákeřnější než ty psy. Ano, a to je jedna věc, která mě se na kočkách ale strašně líbí, ten povahovej rys. Já nemám ráda, když mě někdo podlejí. Ona teďka dávala TikTok, který já jsem to viděl, s těma kočkama, to bylo cute úplně, počkej. Jenom jsem vám chtěla ukázat, jak vypadá můj běžný večer. Já si tady jím grep, po mně se prochází kočka, která si tady ze mě dělá most. Co děláš? Cute. Iza. Mm-hmm. A mně přijde, že nic proti vám, já vím, že máte psa, jo, ale... Ne, on strašně podlejzá. Že psi protože strašně jako podlejzají a že jsou strašně submisivní. Jo. A mně se na těch kočkách líbí, že mají svůj vlastní názor, svoji vlastní hlavu a vlastně nakonec ty bydlíš u těch koček, ne ta kočka u těch. Jo, takže mě ještě doma jako přivítají moje kočky, vítej doma, nechceš něco k večeři. Mm-hmm. No, jako no, my máme že buldočka a ten je jako fakt, ten je fakt submisivní. On... Víš, kámo, když řekne Michálek buldoček, já slyším toho Caesara do píči, vole. Mě to odemknulo tu memory teďka, vole. Jakože na něho řeknu, on prostě nemá svůj názor, co mu řeknu, to udělá. Když si ho chci vzít, tak si ho vezmu, že ho kočku, když si nechceš vzít, tak si ho prostě... No, kámo, ta čivava, protivnej parchant malej. Na mě už je teďka hodnej, ale na mámu, no. Ale tady ty psy, oni jsou takový jako... Víš, ono to tak jako existuje a to je všechno, ale ty čivavy... Počkej, jsem... Jsi kámo, to je extrém tady s tím psi, vole. Jsi tucík. A on měl takový... Prostě nevezmeš, protože... Takže tě rozkusá. Jo. To prostě musí přijít sama, jako ta nemá zájem, no. Ale to by mi hrozně chybilo, já právě miluji, když ten pes, i když jím a on jako začne jako žebrat třeba náš buldoček, on se... Nám to začne... čiva vodný z Káně. Jakože je Káně West. Tuli, on se k nám... Jsem nečekal, tady jste v tím, že? Tuli. A tak to kočky dělají taky. A Rostomila, jako, ale že to není takové ta žebraní, jako, že jenom štěká, kňučí, ale že fakt to dokazuje tu lásku, že ví, že když se k tobě bude tulit, tak dostane ten pamlsek. Ale zase by nás vyměnil, jako za jídlo by nás vyměnil hned. Jo, to je pravda. A ještě se mi líbí, že u těch zvířat, že když ho máš, tak z nich máš fakt jako každý den radost. On třeba jenom leží a já, jo já to leží. Jo. Jo. Že jo, vlastně, moje kočky jsou v podstatě občas jako náhrada antidepresiv. Jo, to je pravda. Mě někdo napsal na Instagram, není to tak dlouho, ale před nějakou dobu někdo napsal na Instagram, jestli jsem teplej. A jako byla to taková seriózní otázka a já jsem psal jako proč, nebo jaká, píčo, vždycky vidíš nějaký zvíře, nebo nějakou kočku a já nevím, vole, já jsem tady to dělal vždycky, já se na to vůbec nestydím, víš, vždycky vidím ty a já... Vole, já tady si to dělám prostě pořád, mě to připadá prostě sladký, vole, to znamená, že jsem teplej. Funguje to, že prostě to tě rozesměje vždycky a to je, kdyby někdo otevřel můj telefon, tak by si každý myslel, kdo ví, co v tom telefonu není, ale mám plnou galerii jenom koček. Občas tam někde se najdu já, občas teda tam někde vyfotím nějaký jídlo, ale jinak mám plnou galerii fotek a stovky tisíc fotek s kočkama. Jo. A to prostě kočka v jedné poloze a 70krát vyfotit. No, takže to, teď jsem vlastně, dokonce jsem tomu tak jako říkala, byl to pracovní název, dělala jsem pokojíček pro kočky, já jsem jim zařizovala balkon. Já totiž bydlím v hodně vysokém patře a já jsem jim nechala zasíťovat celý balkon, nechala jsem jim tam vyrobit strom a nechala jsem to celý zadělat, aby to pro ně bylo bezpečný, aby se to přizpůsobilo. Letos už to nestihnu, ale příští rok už mám vybraný vzorek, budu tam dávat trávník na celý ten balkon, takže prostě balkon bude hezký. Kompletně jako pokoj koček. To je super. Já jsem říkal, já kdybych něco chtěl být v budoucím životě, tak já bych chtěl být zvíře influenceru. Ne teda šopaholika, ale ne, ale jakože normálně.
protože no, no, ty asi ne, no. Jsme jak kdyby furt doma, protože pracujeme i z domu, točíš. Ano. Furt se s ním mazlíš, máš pamlsky, máš tohle, tohle, já bych fakt chtěl být jako zvíře influencerů. No, já bych to tady teďka převalil na vážnější notu. Máme tady 11. otázku. Spicy. A dostáváme se k detektoru lži a vše okolo toho. Není to specificky položená otázka, zajímá nás úplně všechno. Hlavně i proč si do toho šla, jak si na to reagovala, co na to Niko zpětně. Tak postupně. Postupně, tak. Začneme od začátku. Proč si tam vůbec šla? Já jsem přesvědčený o tom, že to nebyl z její strany nějaký pokus o kalkul, protože tomu prostě nevěřím. Jo, jsem asi hodně naivní, ale myslím si, že taková není. A myslím si, že to čistě vzala jako, že si to tam půjdou říct, že tam řeknou veřejně nějaký, vole, věci, se kterými je lidi otravujou, protože lidi to pořád řešili, že jo, i rok po tom rozchodu. A jako by mělo to přesně opačný efekt, než aby jako tu věc uzavřeli, tak to udělalo to, že to lidi začali hrotit ještě stokrát víc než předtím, no. Proč jsem do toho vůbec šla? No, za první mě se líbil ten koncept, líbil se mi ten pořad a při té příležitosti, když už jsem teda dostala pozvánku, tak jsem si říkala, vlastně bych se i tímhle způsobem mohla krásně obhájit. Jo. Protože jsem si říkala, je zcela jasný, že se mě určitě Niko zeptá na sebe, je zcela jasný, že se mě určitě zeptá na mýho současného partnera, že jo, na Daniela. A tak jsem si říkala, fajn, tak tím, že mám čistý svědomí a tím, že prostě vím, jak mám věci v sobě vnitřně nastavený a že jsem jako vyrovnaná se vším, tak jsem si řekla, jo, budu tam a bude to pro mě obhajoba. A ukážu těm lidem, že vlastně minulost je minulost a současnost je současnost. A konečně jako zruším takový to, co furt, protože abych tomu ještě dala trošku jiný pozadí. Ono, tohle jsou věci, které vidím já, ale jako nevidí je lidi. Já doteď mám v komentářích, třeba na TikToku, mám schránku, kde mám zakázaný klíčový slovo Nikos. Mám to i na Instagramu, mám to vlastně asi na všech platformách, co to jde udělat, aby mi to tam nepsali. A ty lidi tu schránku nevidí, ale já to čas od času otevřu, že jo, a dívám se na to, protože občas tam spadnou i komentáře, které tam z nějakého důvodu spadnou omylem, takže procházím tu schránku. Říkám si, nedávno jsem si říkala, je to rok od rozchodu a ty lidi nedají pokoj. Pořád to budou vytahovat a pořád to budou zkoušet a pořád se budou snažit, aby jsme se k sobě nějakým způsobem vrátili. Jenom bych rád řekl, že ono to se to jako nezdá, jo? Ale já jsem se rozešel s Verčou před více jak půl rokem. Jako ono to uteklo jak svině, ty vole, ale už to tak je. Takže jsem si řekla... A ty nikoho nezajímáš? Dobře. Nebylo to myšlený tak, jako že to lidi řeší, ale jenom, že jako že to uteklo, jo? Ale děkuju. Super příležitost, už nic víc, kde můžeš lidem dokázat, že to v sobě máš vyřešený, není už prostě detektor lži, halo, tak není už nic víc, kde jako vysvětlíš. Furt o ní mluvíš daily, proto, víš co, protože já v moment se zmíním cokoliv vztahovýho, tak jakoby já nemám co jiného jako zmiňovat, víš? Já jakoby nemám co jiného zmiňovat. Já když jakoby si řekneš nějakou, vole, co pro mě jakoby, a to není tím, že bych byl jako nějaký nostalgický a tak dále, ale pro mě je jako těžký se tomu tématu vyhejbat, když to bylo jakoby velká část mého života posledních 7 let, celou moji střední základku, začátek streamování, jediný vztah, zkušenost s někým v něčem, chápeš? Jakoby to je těžký se tomu tématu vyhnout, kurva, když o něčem takovým začnu mluvit. Jo, a to není jakoby, že bych, vole, byl smutný nebo, vole, nostalgický nebo tak, ale prostě tomu se já nemám jak vyhnout. Jo, kdyby mi bylo, vole, 35 a měl bych za sebou, vole, 5 vztahů, no tak okej, tak jako chápeš, že už to je divný, když jsi uplej na jednoho člověka, ale já jako, jak často spolu mluvíte, skoro denně, víceméně denně, jako. Víš, jak na tom seš, aniž by... A vysvětlí mi ten člověk, proč jsem kokot? Nebo jenom napsal, bože, ty jsi kokot, a to bylo... A já chtěl důvod? To nebylo, že jako lžeš. Takže jsem tam šla, tak nějak jsem si myslela, že teda jako dobrý, že jsem se obhájila. No. A já ještě do toho skočím, jak na to reagoval Dan, když jsi mu řekla, že tam půjdeš. Protože já, kdyby Domča měl jít k bývalému na detektoru lži, abych mu jako nepustil. Nebo ne, no. Že bych mu nepustil, že bych řekl, hej. Ale jako vadilo by mi to, víš, kdyby tam... Jak nepustil. Mě to vadilo hrozně, on nechtěl, abych tam šla.
Nechtěl, ale já jsem přesně říkala... Čau, věděl jsi, že Brunslík má 3 koule. A že tam budou otázky, že je mi jasný, že tam budou otázky, které prostě aspoň ukážou těm lidem, jak se má současná situace a jak to mám v sobě vyřešený a že možná konečně i jako pochopí, že s ním jsem šťastná a že to bude obhajoba pro nás, oba dva. No, nicméně se tak nestalo. Protože... Opačný efekt. Mělo to opačný efekt úplně, což s čím jsem teda nepočítala. Ono taky to trošku způsobilo i to, že se některé otázky vystřihly a dali se na to Hero Hero. A já jsem dopředu nevěděla, který se vystřihnou a půjdou na to Hero Hero. Samozřejmě kluci to zmákli marketingově úplně perfektně. A ty jediný podstatný, který jsem potřebovala, aby zazněli v tom videu, tak tam nezazněli a šli právě na to Hero Hero. Aha. Nevadí. Tak prostě pochopitelně reakce Dana, když to vyšlo, byla hodně špatná, protože přesně to, co tam mělo být, tak tam pochopitelně nebylo. A tak trošku z toho vyšel jako... No já to chci právě říct, že představ si, že tam, nebo já prostě, kdyby tam teďka byla Domča, tam jí bývalé, a on se jí zeptá, koho jako babička s dědou má radši. No. Jestli mě nebo toho současného, ale bývalýho, já bych seděl doma, jakože já... Tady prostě... ta otázka a to s tím, je pravda, že má Nikos obří p***. Jakoby to bylo takový... To bylo takový debilní, tady ty dvě otázky. Jo, ten zbytek, jako toho, tady ty dvě byly... A tou babičkou s dědou nechci. No, chápeš, cítila bych se špatně. Tohle bylo takový, já jsem tam ani jako na to odpovídat nechtěla, to tam bylo vidět jako z té reakce, že jsem i byla hodně rozrušená, že tam nedokázali specifikovat, jako, jak to vůbec myslím, protože tato otázka pro mě byla dost osobní a věřím, že ani jako jemu nebyla příjemná, ale zase na druhou stranu s Nikosem jsem byla 5 let a jeho viděl jednou v životě Právě. Za celý toho 3/4 roku, jo, takže tohle se v podstatě nedá jako porovnávat, to si Nikos akorát chtěl něco dokázat a jako nemyslím to špatně, ale tak všichni ho je známe, pravda. Jaký jo, je prostě je a myslím si, že i s těma debilníma otázkama, co tam zařadil, jsem nějakým způsobem asi musela dopředu počítat, ale já ho znám už strašně dlouho, jo, už vlastně znám ho 6 let, takže mě jako nepřekvapilo ani, že tam dal takovýhle otázky. Vím, že to byl trošku jako disrespect vůči Danovi, nebo Kamu, i... Nikos mě připadá hrozně jako takovej novej, teď vysvětlím, jak to myslím, ale jako další Mikýř, protože mě připadá, že je hrozně brand friendly a je to hrozně vhodný člověk na spolupráce. Jo, že teď nemluvím vůbec o Kerry, jo, to je úplně bokem, ale že mě připadá, že jako ten člověk je prostě jako možná většině lidem, který ho znají, tak bych řekl, že je sympatický, umí jako dobře mluvit, je prostě vtipnej. Myslím si, že to je jako ideální člověk pro teďka jako hodně značek, že si myslím, že teďka celkově od toho, co byl na těch Red Bull kárách, teďka o toho detektoru lží a tak dále, tak si myslím, že bude mít ještě velký jako růst na sociálních prostě platformách jakýchkoliv. Já myslím si, že ho ještě jako bude hodně vidět teďka. I on to tak chápal, že je to prostě disrespekt, že vůbec odpovídám jako na jaký má Nikos. No, chtěl bych ho vidět. Má spolupráci s Airbank, to jsem viděl právě včera. No. Protože se rozsvítila zelená. No. Vždyť co? Chtěl bych ho vidět, protože se rozsvítila. Jaké jo, chtěl bych ho... zelená. No. Jak chtěl bych ho vidět? Co? No, takže... Modrá. No, takže to jako bylo blbý, ale na druhou stranu mě to od Nikose prostě naprosto nepřekvapuje, protože já vím, jaký je a jako vím, jak tyhle věci myslí a tak jako všichni jsme se tomu zasmáli, tak jsem jako odcházela s tím, jo, a dobrý, tak bylo to vtipný, tak prostě zase si tam dal nějaký tady ty svoje věci a s tím jsem odešla a myslela jsem, že tak to i zůstane a že se tomu stejně tak všichni zasmějou a půjdou dál a zase se k tomu dostáváme. Nestalo se tak. A jaká teda byla jakože Danová reakce? Jakože naštval se a pak v klidu, nebo ho to, protože teďka je to týden po, tak jako jestli to furt Danová hodně, reakce nebo bylo. Jestli na to jako zapomněl už a řekl, no, tak se stalo, jako milujeme se a... Jsi neviděl jeho TikToky nebo... No, viděl to jsem, k tomu bych se chtěl taky dostat, že vlastně teďka, že ho vyzývá Nikose do Clash of the Stars. Právě a to mi přijde přesně v tom věku, jakože to je to dětinský taková ta reakce, nebo že se na tom, mně teda popravdě přijde, že se na tom snaží trošku teďka vytěžit. I nahrabat jako zpátky, ten cloud, že dobře, stalo se, tak pojďme z toho aspoň vytěžit, tak jako. Asi jo. Jo, že jo. Myslím si, že jako asi jo. Jak na to reaguješ, na to, že ho vyzval, na toho kleše? Já nemám ráda
to tyhle ty jako věci, řešení sporů tímhle způsobem chápu, že prostě... Ještě jednou, Honzi Michálek má očividně nějaký tik a nemůže za to, že mrká. Jo, kámo, mě úplně serete s tím, ty píčo, jak to pořád píšete. Úplně mě vysíráte, prostě, kámo, jako... Chlapi si vyříkávají věci tím, že se prostě vzájemně zbijou. Možná, mě by to asi bylo jedno do té doby, když přidal to první story s tu černou obrazovku s tím, že tam napsal, že prostě má tak, jakože to bylo, já nevím, jak on to tam napsal. Jsem ani nevěděl. Já taky ne. Že, no on tam akorát napsal, že to bylo nějaký, že... Já to teď nechci špatně specifikovat, ale že prostě blbý otázky na jeho holku a že jestli má potřebu si něco dokazovat, že blbý otázky na jeho holku a že jestli má potřebu si něco dokazovat, Nikos, takže má tak maximálně jako chuť ho vyzvat do toho kleše. Ne. Což ale možná, kdyby, a tak jako chápu, prostě píšeš to v afektu, tak jo. Tam napíšeš první, co tě napadne, chceš na to reagovat, lidi ti to posílají, chtějí tvoji reakci, chtějí, aby ses k tomu nějak vyjádřil, tak se prostě naštveš, jdeš a jako vyjádříš se. Možná tam jako mohl napsat spíš než jméno té organizace, že by mu nejradši dal, nebo že má tak maximálně chuť dát mu do držky nebo něco takového, to by aspoň bývalo bylo lepší. Ale to, co nevím, se děje teď lepší, okolo je. Toho a to jako ty TikToky a tyhle věci, to všude. Už je zbytečný drama. Zbytečný drama a... Ne, není. Není zbytečný, co mi je líto, je to, že to odstrala ona, když tam neměla žádný jako špatný úmysl, ale myslím, že kluk potřeboval trošku jako reality check. Jo, myslím, že jako nevím, jak jinak by si chtěl zjistit, že se chováš jako totální píčus, než když ti dodá celý internet najevo. No, jakoby. Mě to teda moc jako nepřilepšuje v celý té situaci. No. Protože já jsem teď vlastně prostředník mezi dvěma stranama, takovej začarovaný trojúhelník, protože ty lidi, já si teď připadám v menším měřítku, jak trojúhelník Justin, Selena a Hailey. Myslím, že no, okay. Já jsem Justin, Nikos je Selena a Dan je Hailey. Ano, úplně. Já jsem viděl nespočet editů teďka na vás, jakože jak jste byli šťastní a všechno. No. Ale to má jako velký dosah, jako hodně obrovský. Velký dosah. To má skoro miliony. A štve mě, že ty lidi na tom teď akorát jako těží. Zase jsem prostě se dostala do situace, kdy z toho těžejí další tyhle ty lidi, protože se k tomu vyjadřují a dělají edity a dělají reakce a všechno to má hodně. Teď dokonce z toho detektoru si i lidi dělají reklamy. Že tam dneska jsem viděla reklamu na něco, na nějaký trading, kde tam prostě vyjelo začátek, jestli bychom se k sobě vrátili. A teď oni to střihli a udělali. Ano nebo ne. V každém případě je to jedno, ale když se podíváte na naše stránky, tak tady děláme tohleto. A já na to koukám a říkám si, těm lidem to není trapný, není jim to jako blbý vůbec, prostě se takhle... Jasně, za každou cenu chcou vytěžit. V pozici Dana, tak dobrý, jeho se to tak nějak trošku týká, tak dobrý, kdyby na tom chtěl vytěžit on, tak asi to nikomu nebude divný, protože kdo z influencerů tohle to nedělá, jako když se máš přiživit na svý vlastní kauze, no tak kdo se na ní nepřiživí. Horší je, když se přesně na tom přiživujou takhle cizí lidi. A teď já si říkám, jako oni mají miliony views. Hele, sorry, byla to cinkačka, ty vole. Nedá se svítit, počkej, já se podívám. Jako jo, tak jako vydělalo to, no. Docela dobrý. A hlavně to byla docela vtipná kauza aspoň, nebo vtipná, jako ne pro Kerry samozřejmě, ale aspoň něco, co mě bavilo, ty vole, po delší době zase. Z čeho? Z nás? Jako z editu a z těch věcí a pak docílej přesně na reklamách, jako nějaký velký views, jenom protože lidi to zaujme kvůli tomu, co tam jako si vystřihli a použili a kdo jim to dovolil vůbec takhle pro komerční věci využívat. Něco udělají takový to sešití a... A co teda, Dan, jako vyšlo to video, ty no. Sama nevěděla, že ty otázky vystřinou, takže ty jsi musela být taky překvapená, když jsi to viděla poprvé. Já jsem to hlavně viděla asi s 3hodinovým zpožděním, kdy my jsme s taťkou dělali u mě doma vanu a já jsem se, a teď jsem asi 2 hodiny nebyla na mobilu, teď to vyšlo a jsem se šla podívat. A teď tam milion zpráv a teď mi každý volal, že jo, že to viděl a tohle a teď mezi tím vidím zprávy od Dana. A nebyli úplně jako, byl naštvaný, hrozně naštvaný, protože ty otázky, které jsem mu slíbila, tak nebyly v té hlavní části, ale byly vlastně na tom Hero. A tak jako jsem byla taková zmatená, že co se děje, pustila jsem si to video a teď jsem si říkala, bezvanou.
A říkala jsi jim třeba, jako já nevím, že jsi to chtěla smazat. Jo, my jsme to pak jako řešili, že prostě oni zbytečně tam se... Jo, kámo, kdyby to smazali, o tolik peněz by přišli. O tolik peněz by přišli, to by nikdo nesmazal, ty vole, radši k soudu nebo něco, než aby to smazali. Stříhali tu upoutávku, tak jako sporně, že vlastně se tam i jako pozměnili reakce, aby to bylo zajímavý no, pro jasné. lidi a tak dále. Takže jsem chvíli byla taková, jako ať vystřihnou tu upoutávku, pak jsem zase říkala, že jako ne, že prostě ať vidí, že ty otázky aspoň někde existujou, jo, že spousta lidí si to určitě stejně půjde koupit to Hero Hero kvůli tomu, tak ať to vidí aspoň no. tam, že to prostě fakt někde je, no, a že se to stejně postupně dostane ven, že to ty lidi líknou, nebo že vyjde druhá část toho videa, nebo tak, no, takže... A teď už to máte vyřešený s Danem, jako že už je to, že už to přešel, nebo? Furt je to čerstvý, no. Jako je to teprve týden, no. Podle mě trvá, než se přesto přenese. Hlavně tohle si myslím, že není takový trend, že to je na 3 dny na TikToku, ale není. Jak jste spolu chodili dlouho, jak ten rozchod všechny zasáhl, tak to se bude řešit. No to je vlastně bizár, když řekneš, jak ten rozchod všechny zasáhl, jak kdyby si chodil s dalšíma stovkama tisíc lidí, prostě když jim do toho je hovno, vole. Jako fakt delší dobu a já nevím, jako co, jak bych já reagovala na takovou situaci. Je Nikos over it? Je Nikos, protože já, fakt já, když jsem se na to díval, já když se na to podíval čistě z mého pohledu. Man. Jenom ten smích, když jste se zeptali, jako jestli se k sobě... A už je to tady, ne, to je přesně ten komentář, který jsem četl. Jo, Nikos se směje, ale ve skutečnosti jí chce zpět. Smíchem zakrývá tu bolest. Ještě někde vrátit, jak se řekne. Já jsem v tom viděl takovou tu, jakože, škoda, víš, jakože že se zasmál prostě, ať jakože, ať vypadá, že ho to netrápí, že je přesto, ale přijde mi, že Nikos jako... Já jsem si myslela, že jako přesto přenesený je. Ale nicméně ty lidi, kteří to vidějí z nestranného pohledu, kteří to nevidějí jako zkreslený, jako to vidím já, prostě svůj vlastní život, tak... si myslej něco jiného. Já si myslím teda to samý. A když jsem to viděla jako na tom videu, tak jsem si taky říkala, jako, že tam trošku jako to působí, že jako možná není. No jo, TikTok analýza. Kurva, proč já jsem neposlouchal ty lidi na TikToku? Ještě jsme teďka s Verčou mohli být spolu. Kdybych poslouchal to, že Verča v tom NPC videu vlastně jenom chtěla pozornost a že se k ní fakt chovám hrozně, všechno teď mohlo být jinak. Ale zase v té osobní rovině, když se vidíme, když se bavíme, my jsme normálně kamarádi, jako my se občas vidíme, my spolu nemáme žádný problém, my spolu normálně vycházíme, to je taky věc, kterou lidi prostě nevědí. A na úkor, který se všechno tohle to jako děje. Neříkej možná. To, nebo ti to napíše nějaký blb na YouTube. Ne, když napíše a bude to jako píčovina, tak já mu dám prostě ban. Mně to nevadí. Jo, jakoby... Jsou tam typy komentářů, který prostě jsou kritika a já vím, že ta kritika je třeba pravda, nebo vole, mě to nějak se nedotkne, tak to tam nechám. A když tam někdo napíše prostě reálně sračku, tak prostě už nic psát nebude. Já jako, sorry, ne, vím, že si vždycky dělám prdel, víš co, z Okamury, z toho, jak jako maže komentáře a tak, ale já si prostě nebudu dobrovolně kurvit náladu kvůli tomu, že někdo prostě má zapotřebí napsat tam nějaký hovna. Jo, takže v moment, co tam někdo bude psát něco takového, tak prostě půjde do píči. To prostě nemám náladu, čas, energii číst tady ty věci, takže... Tak mně vždycky přišlo, že jsem v pohodě. A to Danovi nevadí? Že jsi kamarádka? Vadí, že jo? Vadí. A nedává ti třeba, protože jako ultimátum, víš, že ti řekne, hele, tak buď se s ním přestaneš bavit, a nebo prostě spolu nebudem. No, tak jako... Já to beru čistě ze svého hlediska, totiž, vím, jak bych reagoval já. V té míře tam tyhle ty věci probíhají, ale zase... Aha, a proč... Kámo, proč bys byl s člověkem, který ti dává ultimáta? A zároveň proč on je s ní, jestli mu to tolik vadí? Když to je na obě strany, prostě WTF? Za prvý, proč bys byl s člověkem, od kterého si necháš dávat ultimáta, to je na Kerry. A za druhý, proč on už rok toleruje to, jestli mu to je tak proti srsti, že jí musí dávat ultimáta? Proč s ní už rok chodí? Jako my jsme si nic neudělali. No, my nejsme jako pár, který by se rozhádal na základě toho, že někdo tak. Někomu něco udělal. Právě. My jsme nikdo nikoho prostě nepodrazili, nikdo jsme nikoho neokradli, nikdo jsme nikoho
nepodvedli, takže my spolu vycházíme dobře a vlastně rozešli jsme se proto, že už to jenom vyprchalo a že už jsme to jako necítili. A že setrvávat ve vztahu, ve kterém jako už necítíš to, co to má být, tak z dlouhodobého hlediska prostě nedává smysl, když si řekneš, že to je takhle v téhle fázi po 5 letech, tak jak to bude vypadat za 25 let. A jiný by bylo, kdyby jsme spolu měli nějaký závazky, kdyby jsme prostě spolu měli děti a tak dále, tak už je to prostě, hodně, že si řekneš dobře, valid, tak kvůli těm dětem. Ale my jsme neměli nic, co by nás jako nutilo zůstat pohromadě, takže jsme si řekli, oba jsme mladí a oba bychom si měli dát prostor si v tom životě najít prostě někoho, s kým budeme evidentně jako šťastnější, nebo u koho tohleto, co postrádáme, třeba najdeme. Mhm. Ale já to beru všechno ze svého úhlu. Já vím, my chlapi jsme v tom prostě jiný. Já bych nechtěl, že prostě Domčo baví jako s bývalým, protože jednou tam ta láska byla. Byly tam prostě ty fyzické kontakty, všechno a prostě to by nevadilo třeba, kdyby se Dan teďka bavil se svojí bývalou holkou, nebo to by nevadilo, kdybych já se bavil s bývalou holkou. To by to vadí jenom, když se mi sledoval. Mě asi jo, ale protože ty máš trošku jinou minulost. Jakože to, ale to je jedno, ale je to... Co to znamená? Co to znamená? Co? Ale to, holka, téma, jedna, to, ale to je téma na větší. Co? Ty máš trošku jinou minulost. Jakože to, ale to je jedno, ale je to bývá holka, jedna, že jsem byl. Ale to je téma na větší jako prostě povídání. Ty člověk, ten člověk, když má nějakou jako minulost větší. Chodil se roz... Čí a máš tam nějaké... Měli jste jiný vztah, než my máme. Jako upřímně, víš, takže já nevím, mě by to asi vadilo to spíš tím, že ta bývala mi dělala na schvály. Kdyby mi nedělala na schvály a byla by na kamarádské úrovni, tak řeknu OK, whatever, jsem... Ona měla lže, ale nechám to tak. A, no a tak, to by to vadilo? Tak dělala mi na schvály, tak ne? Nevadilo ti to, jo, kdyby se Dan... Ne. Okay. Ale tak já usuzuju podle sebe, každý usuzuje podle své vlastní zkušenosti. A já tím, že jednu zkušenost mám takovou, že fakt nemám důvod na toho člověka být naštvaná nebo se s ním rozhádat a zbytek života ho nevidět, tak prostě to, že spolu nejsme, neznamená, že se nemůžeme bavit dál, protože dobrý, tak sice už k tomu člověku nic necítíš, ale furt k němu budeš mít nějakou slabost nebo ti na něm bude nějakým způsobem jako záležet, aspoň v té kamarádské rovině. Víš, takže není jako úplně za mě, pokud si s tím člověkem něco neuděláš, nutný ho odstranit za každou cenu ze svého života. Furt to byl 5 let člověk, který mi byl po boku každý můj den, zažil se mnou nespočet věcí, nespočet prostě zážitků a nevymažeš jen tak ze dne na den prostě ze svého života někoho, s kým se toho tolik bylo, zažil. Ano, tady to byl velmi W take, tohle je to mi mluví z duše teďka. Přesně tak. Se vším, co teďka řekla, souhlasím. Víš, a já prostě potom dokážu oddělovat jako to, kdo je můj partner a kdo je prostě můj kamarád a já nevím, jak to jako víc vysvětlit, ale... Já to chápu, ale je i něco, když třeba ten vztah je dlouhodobý, byl dlouhodobý, než když je to právě úlet na 3 měsíce a prostě máte ten dětský vztah, tak je to takové zvláštní, když jste spolu tolik toho nezažili a byli se spolu hlavně i třeba z té sexuální stránky, tak to by mě třeba vadilo, že by se k té osobě chtěl furt vracet neustále, ale samozřejmě ty jsi přede mnou neměla jako nějaký dlouhodobý vztah, takže já to nemohu posoudit, já jsem měla jenom tebe. Takže já nemůžu posoudit teď tuhle situaci jako z pohledu, jako třeba kdybychom se rozešli, tak vím, že bych se s tebou chtěla furt bavit, protože máme spolu i pracovní věci, zažili jsme toho hrozně moc spolu, bydleli jsme spolu od začátku, ale zase já to fakt nemůžu posoudit takhle, bohužel, no. Jako já mám asi... teďka tady, co to je dobře a tam to předtím, že by jí nedovolil jít do toho. Já vím, že on se hnedka jako opravil, jo, ale jako některé věci tam jsou docela sus, kurva. Ty se nebavila s nikým, kdybych se s ním jenom jako vyspala. Jako takhle, spíš jako takový ten dětinský vztah. Já mám v tomhle asi takovou hodně bariéru fyzickou. Ale jako je lepší mít holku, která neměla nikdy vztah? Proč? Je neposkvrněná špatnýma věcma? Čili já občas jako jsem docela šokovaný z některých zpráv, co napíšete a ještě jako co? Nemá s čím porovnat, když uděláš nějakou píčovinu. Hele jo, já teď není to nic proti tomu člověku, co to napsal, jo? Mně připadá, že lidi, který řeknou, že by chtěli buď jenom holku, co je pana, nebo holku, která s nikým nebyla, tak jsou akorát extrémně insecure. Jo, že jakoby v moment, co ty něco takového řekneš, tak je to jenom důkaz toho, že seš ty je extrémně insecure sám ze sebe. Prostě nechtěl bys být
Vole, nechtěl bys si spát s někým, co už s někým spal, že asi tvoje ego neunese, že bys náhodou třeba byl horší, nebo že bys v tom vztahu se musel porovnávat s někým. Nevím, jestli dává smysl, co se snažím vyjádřit, ale připadá mi, že takhle to jako většinou je, nebo minimálně lidi, kteří znám IRL, kteří takovýhle pohled na to měli, tak vždycky insecure byli. Neříkám, že to je tvůj případ, že tě neznám. Jako, nevím, no. Já bych takhle nad tím vůbec nepřemýšlel třeba. Chápeš, že když máš holku, která nic nezažila, tak jí můžeš vše to hezký ukázat a bude z toho mít větší radost? A úplně to samý můžeš říct v moment, co řekneš, když budeš s holkou, která měla absolutně příšerný vztah, tak můžeš být ty ten, který se k ní bude chovat hezky. To takhle můžeš vokecat úplně kdykoliv. Já neříkám, jako nechci se s váma hádat o tom, že by to byl vyloženě jako nějaký, jako že to, co říkám, je vyloženě fakt, ale jako můj pocit, který z toho mám, prostě v moment, co jakoby někdo, já nevím, pro mě prostě úplně svítí red flagy v moment, co řekne, že jako chtěl by být jenom s člověkem, který s nikým nebyl. Víš, jako prostě připadá mi to divný takhle to říct. Já jako beru, že prostě ke každému člověku přistupuji extrémně individuálně. Já si myslím, že takhle můžeš udělat jako pravidlo, podle kterého se budeš řídit. Když někdo má první vztah, tak pořádně neví, co chce, ale když už někdo vztah měl, tak ví, co chce od toho dalšího. Jo, jako možný to tak je, no. Já jsem s nikým nebyl a se sebou bych chodit nechtěl, připadám si citově strašně nedospěle. Co znamená citově nedospěle? Co to znamená, když řekneš, že si připadáš citově nedospěle? To teď nezní jako, že tě chci kontestit s tím, ale co to znamená? Že nejseš tady na vztah? No jo, ale proč? Že má u tebe roční sap? Če, to s ním nemá nic společně, OK? To s ním vůbec co s ním chcete říct, kurva? Nevím, co chci ve vztahu, že nemám zkušenosti. No ale tak když to budeš brát stylem, že řekneš, že bys jako nechtěl do vztahu, že nemáš zkušenosti, no tak jak z toho chceš jako utíct? Mám to podobně, vím, že jsem kripl, nechci nikomu otravovat život. Nevím, no, čet, nevím. Tady z toho zavání to takovým nedostatečným sebevědomím asi, no, si myslím. Já bych třeba nechtěl chodit se mnou, protože jsem strašný kariérista. Na druhou stranu bych chtěl zažít pocit vztahu. Je to občas těžký, když vím, že by se někdo se mnou trápil, protože jsem na prvním místě já. Jakoby, já bych taky řekl, že mám jakoby sebe na jako prvním místě asi, ale nemyslím si, že bych se někdy choval jako špatně k těm, jako s kýmkoliv, s kým bych mluvil, nebo že bych se špatně choval jako kverče. Já si myslím, že jako je, že je správně, že máš sebe na prvním místě. Protože jakoby co jiného ti v životě zbyde, než ty sám vždycky. Jo? Já si myslím, že to, že máš jakoby sám sebe na prvním místě, je jako správný přístup. Měl že těch pocitů se nezbojíš ani ve 30, jen si ještě postižený vztahy, co jsi měl. No, tak s některými lidma se to táhne, no. Já mám taky věci, které se mi jakoby táhnou od dětství, jo? Nemyslím jako, že vztahový, ale nějaký jakoby psychický, který nevím, jestli jsou jako poznat na streamech. Já vím, že tady v chatu jsou lidi, kteří o tom třeba vědí, jo, tak já mám taky prostě věci, které se mnou táhnou, jako ne mlácení, vole. Ale jakoby chápu, že prostě některý lidi mají potom z těch starých problém, no, protože mají prostě, vole, nějaký špatný zkušenosti, protože některý lidi jsou prostě na vztahy vymrdaný na hlavu, no, bohužel. Jo, to mě vždycky úplně vytáčí, když vidím, jako jakým stylem jsou někteří lidi schopní se jako k sobě chovat, no, to nevím. Ovlivňuje tě to hodně, jo, ovlivňuje, určitě. Jakoby, víš co, tady v těch... Pustíme si mňu! Jo, já si myslím, že to je jasný, že to ovlivňuje, jakoby tady ty nějaký dětství a škola a vztahy, jako co jiného tě v životě víc ovlivňuje, než tady z toho, že jo. Přijde, že hodně lidí, kteří chtějí někoho, kdo ještě nemá zkušenosti, to chtějí spíš jen kvůli tomu pocitu nadvlády, že jsou oni ty zkušenější a můžou si dělat, co chtějí. Zatímco ten druhý spoustu těch red flagů nepozná, neví, co chce a neví, jak vztah má vypadat. No hlavně ví, že ten partner není schopnej tebe s ničím srovnat. Že ty tam máš jako ten pocit té svobody víceméně k čemukoliv, protože jako ten člověk ti sám, že když ti řekne, že něco je jako špatně nebo debilní, tak on ti řekne, a ty si přece ještě vztah neměl, jak to můžeš vědět, že jo. Tak to přesně je, když nějaký chlap, co mu je 30, zase mu, tak chce holku, co je 16, protože s ní může manipulovat. No, že to je víc easy, no. Dobrý, jdem dál. Tyhle, to jsou úplně vždycky tak filozofický témata, kurva, ke kterým já nevím ani, jak se dostanu. Ale je to zajímavý. Dobrý, jdem dál. No, ale mně prostě potom přišlo, že jsme se... Já nikdy vztah neměla a i tak si připadám rozbitá,
Takže skutečnost, že si něčí první vztah, neznamená, že ten druhý člověk bude bez traumat. Já mám deprese i bez rozchodu. Real. Co to je za poradnu tady? No já bych jako nerad, jako víš co, mě tady to téma připadá hezký a dobrý, že si to jako probereš a tak, ale nerad bych jako sklouzl do té parasocial části, co se stává některým streamerům i v Česku, jo? Já jako, já nechci být, vole, váš terapeut a jakoby dělat, že rozumím tomu, co tady všichni píšete, jo? Jakoby IRL se neznáme, takže rád bych, aby tam byla jako jasná ta bariéra. Jo, jenom to je věc, který já jsem se úplně teďka lekl, že říkám, kurva, možná jsem trošku přestřelil teďka, jo? Takže tak, jenom jsem řekl, co si o tom myslím, tím to končí. Jste naprosto odcizili a já, když my se vidíme... Jo, ano, če, prosím, nepište mi, teď to myslím jako zlé, jo, neberte si to zlé, ale do DM slohovky, já nejsem ten člověk, jakoby, který by vám s tím měl pomoct. Jo, jenom to chci říct předem, protože mě je jasný, že někoho to napadne a možná už to někdo má rozepsaný. Už se mi to stalo minule. Já nemám absolutně, jakoby... důvod ani jakoukoliv tendenci vůbec k nějakému fyzickému kontaktu. Přesně. A já mám i jako v osobním životě i mezi kamarádama to, že mě vadí, když na mě někdo šahá. A já tady čau. Zní to vtipně, ale já se nerada objímám. A tak promiň. Ne, úplně. Vadí mi jako obecně dotyky cizích lidí. Jo. Ale jako, ne třeba... To já jsem hodně na objímání vždycky. To já tady to dělám jakoby všem, ty vole. Já jako vím, že některým lidem to není příjemný, no a to nemyslím jako nějak špatně, víš? Já jakoby nerad bych jako někomu způsobil nekomfortní pocit, že mu budu, vole, sahat na ramena nebo okolo pasu nebo já nevím, něco takového. Ale jako s hodně lidma se zdravím tím, že jako v obejmu, já nevím, mě to tak jako... Takže public tím, že ne, tak jsem to myslel. Myslím jako, jasně někoho objímáš a pak to končí plavkama dole, kvatrone. Kráčíš po velmi tenkém ledě, ok? Rodinných příslušníků, ale ne, nemusím to. Nevyžaduju prostě fyzický kontakt a preferuju osobní prostor a odstup. Takže pro mě prostě neexistuje žádnej, a mám to tak vnitřně nastavený, nemůžu za to a neovlivním to. Ale prostě když mám nějakého partnera, tak on je jediný, kdo prostě přes tu moji bariéru může, a jinak tam nikoho jiného nepustím. A to se strašně těžko jako vysvětluje potom někomu, kdo to tak nemá. Vy to třeba vysvětlit Danovi, že se nemusí ničeho bát, že bych nic takového neudělala, protože mám prostě tuhle tu bariéru. Ale je to tak a já vím, že v tomhle mám prostě čistý svědomí a proto nevidím... Já mám zase, jo, zase prostě to, že říká, že, jako, že to musí vysvětlovat Danovi, já myslím, že jako mně připadá z toho, co říká, a zase, jo, já nechci být ten člověk, vole, který v TikTok komentářích analyzuje něčí vztah a je mi to úplně blbý to říkat, ale mně prostě připadá, že hrozně moc těch věcí naznačuje to, že ten člověk i přesto, jaký je jako narcis, vole, a neustále si vytahuje tričko, tak je ve skutečnosti hrozně insecure a vůbec jí nedůvěřuje. Takový z toho prostě mám pocit. Já nevím. Toho člověka nějakým způsobem vymazat ze svého života. Protože mám tyhle věci v hlavě vyřešený a vím, že se umím ovládat. Jo. Takže super. Další součástí vlastně té otázky, že jo, protože to, co jste chtěla, tak bylo na Hero. Mě to samo jako naláká. Já jsem si koupil Hero kvůli té ukázce. Faj. Jo, koupil. A pak jsem to asi od 20 minut... Proč bys to neukázal? Protože jsem to 20 minut později viděl na TikToku. Tak to byl dobrý market. A jako 14 000 lidí přibylo. Nehrozně lidí kolem mě si to koupilo. 2 miliony korun. Víš, jako jak se cítíš, že kvůli tobě prostě jako 14... To se tady ještě 16. nestalo. Já si myslím, že naprosto fair by bylo, kdyby prostě z Megu řekli, hele, chápem, že to máme kvůli tobě, tak tady máš 200 pade. Já, jako za mě by to byl fair move, jako jo, aspoň, vole, no, 16 tak nějakých 14 tam bylo lidí, myslím, nějakých, no to je jedno, prostě 16 tisíc lidí. Ten pocit, že je to kvůli mně. Jo, čistě, prostě kvůli tobě a kvůli tvému soukromí. Jo, to je dobrý. To je dobrý pocit. Vždycky byl rekordman Nikos a jsem ráda, že aspoň nějaký rekord držím taky já. V podstatě jako i on, že jo, byli jsme na tom videu oba, ale je to dobrý pocit. Teď budu chodit a všude to vykládat, samozřejmě. A fakt jeden ze signálů, kdy člověk není komfortní s obětím, je skřížení rukou na hrudi. Z mý zkušenosti mě lidi většinou řeknou, že neradi objímají. Zatím jsem nikoho nepotkal, kdo by dělal jako Wakanda Forever. To nevím, no.
Tím se nechci jako dotknout, jo? Nechci to jako zestěšňovat, ale jako nestalo se mi to zatím. Jenom tak odskočím, fakt jsem ukázal prsa prostě mezi lidma, když běžel maraton. Když to bylo zveřejněný. Cože? Přičože? Moment, co? Fakt? Jo, bylo jenom rozmazaný, on to má na Reelsu. Aha, to jsem nevěděl. Bože, cože? Neuron aktivován. Prostě v TFTčku refresh. Monkey sees action, neuron activity. Doslova to samý, když teďka řekne, video bylo zveřejněný a já úplně, cože? Jaký video? Co, jaký? Kde? Dělej, proč je tak nepodporuješ třeba v zápase v Clashi? Takhle to nemyslím, myslím tím takzvaný obětí vlastního těla, jakože takhle, ale takhle já jsem většinu času a i tak rád obnímám lidi, takže si taky myslím, že to nic nedokazuje. Jo, reálně to si můžete, když se teďka půjdete podívat na stream a podíváte se na stream ze včerejška, tak takhle jsem vole každou chvíli, takže nejsem si úplně jistý, že to je to samý. Nebo spíš, že to takhle funguje, takhle. Jsi tam viděl jako? Co? What the fuck? Ne, to ne, ale... Ne, to byla komická situace tehdy, ale on běžel maraton a běžel to v kroksech a chtěl dokázat nějaký rekord, měl tam i ty lidi z toho, že se to bude dokazovat ten rekord. No a mě volala jeho máma a říkala mi tehdy, že jako on, že už fakt nemůže, jako že už je na tom špatně. A říkám, co mám dělat? Tak jsem se zamyslela mozkem Nikose a říkám, co by asi tak Nikose udělala? A říkám, mu ukážu prsa, no. A jako lidi tam kolem to viděli všichni? Ne, oni neběželi, naštěstí tam nebyli žádní lidi, kromě jeho bráchy, který to nespozoroval, protože zrovna natáčel. Super, takže díky bohu viděl to jenom on a na to video se to rozkostičkovalo, jak to bylo všude, on s ním byli v DVTV kvůli tomu. Ne. A on tam na něj ten, já nevím, jak se jmenuje ten pán, ale on tam na něj. Tak, přítelkyně vám ukázala při závodu prsa. Jo, to je dobrá podpora. A to bylo, no. Je to blbý se tak zeptat, jelikož máš, že jo, jako Dana. Ale nikdy nevíš v budoucnu, myslíš, že je prostě nějaká šance, jako že byste se Nikosem k sobě vrátili, nebo už je to prostě utlý? Já jsem prostě nikdy neříkej, tohle takovej zásadový typ člověka, že dvakrát do stejný řeky neles. Protože už jednou se to ukončilo z nějakého důvodu, který když už se to teda ukončilo, tak byl evidentně dost zásadní. Mm-hmm. Takže to, že člověk třeba po nějaký době si začne říkat, jestli možná... Dává hrozný otázky. Mně spíš připadá, že ty otázky, které dává Michálek, jsou hodně stělesnění toho, na co by se zeptali lidi na TikToku v komentářích. Jo, fakt mi připadá, že jako fakt hodně těch otázek je přesně to, co bys čekal, že uvidíš v komentářích na TikToku. Nebo jestli by se k němu neměl vrátit, to není důvod, že by toho člověka stále miloval většinou. Ale je to spíš to, že ty vzpomínky a to všechno. Mm. A myslím si, že stejně dřív nebo později, lidi se nemění a myslím, že stejně dřív nebo později by ten samý problém. Jo, selektivní paměti, ty si pamatuješ vlastně, že to bylo úplně skvělý a že vlastně proč jste se vůbec rozešli, že jo, ale no, ono to tak dobrý asi nebylo, že jo. Tě po spadnutí růžových brejlí přišel znova. Mm. Takže já jsem jako názoru na co prostě neplejtvat časem znovu, ale že v podstatě jako, když už se jednou s někým rozejdu, tak si nebudu ubližovat po druhý, když moc dobře vím, proč jsem se s ním rozešla, jakoby. Hmm. Takže minuta ticha pro Nikose. Ne. To by stačilo, já si dělám srandu, já vím, jak to myslíš. Já si myslím teda, doufám, že i vám to stačilo k tomu, protože teďka je to celý internet, konečně se k tomu Kerry vyjádřila, máte její pohled, tak já si myslím, že to nemusíme rozebírat dál, protože tam není víc to rozebrat. Takže můžeme jít klidně dál. Taky jenom si říct, že právě jsi zmiňovala o tom, že si savela z TikTok ten edit s Nikosem, protože ti to přišlo roztomilé, tak kolem toho jsem teď viděla, že lidi dělají, že se s ním chceš vrátit zpátky a tak. Takže jsem ráda, že to tady objasnila, že ty edity jsou prostě hezké, jako to tak vidět zpětně, ale přesně... Jsou dva důvody, proč já si ukládám videa. Některý jsou fakt povedený a jsou hezký a to, že se s někým člověk rozešel, neznamená, že když si uloží tak něčí edit, tak se chceš vrátit, prostě ti jenom přijde jako hezký něco, co někdo vytvořil. A za B, dost často si ukládám nějaký TikToky, protože třeba se později chci vrátit k nějakým reakcím a komentářům, když to třeba vidím, tak to vidím v začátku, není tam úplně ta zpětná vazba.
A když se k tomu třeba vrátím druhý den, tak kde to budu jako hledat v historii, nebo co budu jako zadávat, tak si to savenu. Pak si za dva dny třeba přečtu ty komentáře, co jsou pod tím. Udělám si ucelený názor na tu situaci a na to, jak celou tu situaci vnímají lidi. A já taky prostě analyzuju, čtu si komentáře. Jsme úplně na stejní. Tom není jako nic ano. špatného, to je prostě naprosto lidský. A já mám jako právo sledovat tu situaci, ano. když jsem její hlavní aktér. Ano. Tak vlastně jako si nemůžu dneska jako uložit TikTok, jenom si mám zakládat fake profil jenom pro to, aby se. A kámo, jakým stylem ty lidi to analyzovali, jo? Oni prostě udělali screenshot, že Kerry si uložila video editu s Nikosem a hned z toho udělali video, že Kerry se chce vrátit k Nikosovi a udělali z toho další edit s tou smutnou hudbou, víš, to je prostě, to je bizár, vole. A nebo si ho uloží, že bys ho někomu poslala, já si nemyslím, že přímo, že si to uložila, tak se s ním chceš vrátit, díky, že jsi to objasnila. A kdybych myslím, se k němu chtěla vrátit, tak mu to napíš. Je divný, že lidi jsou posedlí cizím vztahem, no za prvý to je kvůli tomu, že nemají co důležitějšího na práci, jo? Mají prostě nudný život a za druhý kvůli tomu, že jsou prostě parasocial. Jo? Kde mají pocit, že jako jsou součástí toho vztahu nějakým způsobem, což nejsou, ale... Píšu do zprávy a neukládám si ty. No přesně tak, ještě když víš, že oni to vidí. No. Je to takové jako, že... No, asi. Asi bys to spíš dělal přes fake účet. No tak super, jsem ráda, že jsme to rozebrali úplně do detailů, jsem ráda, že jsi konečně vyjádřila za sebe a nemusela jsi to dělat přes nějaký TikTok nebo přes komentáře a že jsi měla konečně prostor k tomu. Mm. Děkuju za poskytnutí prostoru. Ne, úplně v pohodě, my jsme rádi. A my více na Hero Hero. Detektor na Hero Hero. Poslední otázka na YouTube, než půjdeme na Hero Hero, tak je, jelikož všichni si myslí, že influenceři jsou miliardáři, kolik peněz si bereš za spolupráce? Vím, že se to nedá říct tak, přesně. Boom, ale... další jídlo. Sleduj. Já tady zase koukám. Tak já už jsem ten viděl pohled. Na ty tady tohle máme rozhlídla, co je k dispozici. Tohle máme jako chyták. Pro každého hosta máme, kolik se bere za spolupráci, protože víme, že skrz marketingový pohled a skrz nějaké spolupráce a firmy to nemůžeš takhle jen tak plácnout jako na venek, takže chápeme. Ne, nedá se to říct a hlavně spoustukrát to není jenom jednorázová spolupráce, přesně. Ale jsou to kampaně, které se dělají v balíčkách, že jo? Takže tam se ty ceny nastavují jinak i z krátkodobého, dlouhodobého hlediska. A hlavně já mám manažera, který mi všechny tyhle ty věci spravuje a já nemůžu jen tak prostě, dá se říct, jako vyžvanit obchodní tajemství, který pak bych si mohla jako zbytečně podtrhnout nějaký příležitosti, jako zbytečně chyplý, no. Bych tady něco jako slíbila, co by pak třeba nemusela být pravda a tak dále, takže tohle se takhle říct nedá a opět myslím si to stejný, co u toho bytu, tohle je věc, která lidem jako nepřinese žádnou užitečnou informaci do života a zbytečně to jenom jako vyvolá reakce. Ale nevím, proč, ale lidi to stejně vždycky zajímá. Fakt jako. Já vím, že to nedá. Mě by to taky zajímalo. Mě by to taky zajímalo, ale prostě tohle jsou věci, jako taky, když máš nějakého kamaráda, tak se ho nezeptáš, kolik bereš. Ne, no, si, to je proto. Víš, to je prostě, to jsou, sice je škoda. Já nevím, já jo. Já s tím nemám problém. Já se zeptám. Kolik bereš, Honzo? Říkal kamaráda. Že jsou takovýhle věci tabu a myslím si, že kdybychom žili v jiný zemi, že by se o tom dalo mluvit ano. víc, protože v jiných zemích jsou lidi takový, že jako řekneš jim příjem a oni ti řeknou, wow, jsi dobrý na to, co jsi dokázal v jeho věku. Jo. A tady ti lidi řeknou, za co tady ty republice přináší, že bereš víc než tohle. Víš, a mají pocit, že jsou ukřivděný, že si to jako nezasloužíš, přitom oni si neuvědomou, že to je jako taky v podstatě nějakým způsobem práce, strategie. Ano. Tady na té práci je teda super obhajoba to, že vlastně my neprocházíme, nemusíme mít nějaký specifický vzdělání, nemusíme mít kvalifikaci žádnou konkrétní, neprocházíme žádným výběrovým řízením, takže v podstatě jako mobil má dneska každý. V podstatě prostě podnikáš. No. A sociální sítě, profily na sociálních sítích jsou zadarmo, takže ty člověku můžeš úplně jednoduše říct, tak si taky založ profil, ano. taky toč. Přesně. Jo, že to je na tomto hezký, na druhou stranu, ne každý to umí a ne každý. Měl bys jít za lopatu, Honzo. No, teď to tak dlouho, co jsem byl s Honzou, s mým bývalým spolužákem na jídle. A my jsme spolu dělali na té stavbě tehdy, jo? Takže on mi tam říká, ty buď rád, že streamuješ. A já říkám, jako proč? A on, ty vole, když si vzpomenu, jak si držel tu lopatu tam, ty vole, bys chcípnul asi. A já říkám, to je možný, jo. Protože v podstatě i vybudovat si tu komunitu a udržet si ji,
je náročný docela. Je to strategické přemýšlení jako u každého jiného podnikání, furt mět těm lidem jako co nabízet, aby tě vydrželi sledovat, protože dneska získat od někoho follow je hrozně náročný. Bych řekla, že dneska ti jen tak... Jako... Čet, dáte mi follow na Instagramu, dokažte, že to není náročný. Naser si. To říkám, že to je náročný, on má pravdu, Kerry. Jako nikdo follow nedá. Dávám follow jen kamarádům. Však máš 50 tisíc CTFU. 35, bys věděl, Aleši. Vítka, jako těch influencerů, který můžou sledovat. Já potřebuju, vole, potřebuju, prostě příští rok asi budu muset začít dělat soutěže o iPhony, označ kamarády v komentářích, nebo já už nevím, vole. Protože, prostě, víš co, já říkám Metlovi, říkám Metlo. Já už jsem vám to říkal tady to. Já říkám Metlo, koukal jsi na Twitch tracker? On říká, jako proč? Já říkám, koukal jsi na Twitch tracker za poslední rok? On říká, no jo, viděl jsem, že tam seš top 3, nebo tak. Já říkám, no. Říkám, takže znamená to pro mě něco? A Metla, no znamená to pro tebe, že máš 0 lidí na Instagramu, takže vlastně spolupráce budeš mít úplně stejný, takže Instagram. A já, Říkám, tak dík, Metlo. Říkám, tak to je dobrý. To je obrovská, ta konkurence je obrovská a ty lidi jaký nechtějí sledovat. To říkáš každý týden, to říkám poprvé po asi 2 měsících nebo 3 teďka. 3000 lidí na Instagramu, takže oni si vybírají, jako koho chtějí sledovat, tím pádem jako zaujmout toho člověka a získat si ho a udržet si ho. Říkáš to furt legit? Chat, jenom proto, že jste na streamech každý den a ten čas vám hrozně utíká, protože před chvílí jsme se bavili o tom, že luskneš prstem a je konec prázdnin a teď už je říjen. Neznamená, že to říkám každý týden. Já jsem to říkal někdy na začátku srpna tady to. No, ale jo, dobrý. Je prostě taky nějakým způsobem těžký, takže lidi si myslí, že my se válíme doma na gauči a že přidáme post a vyděláme na spolupráci, ale ono to je furt o nějaký kontinuální práci, kterou ty musíš pravidelně Honzi. Co je Vojtas? Díky. Pívat na ty sociální sítě, musíš tam být aktivní, musíš odpovídat na komentáře, lajkovat komentáře, vytvářet nějakým způsobem ty interakce, vytvářet content, který zaujme ty lidi a ono taky, jako, když si vezmu ono po 9 letech, už se taky vyčerpáš, ono, co hrozně. Furt máš jako vymýšlet, co furt těm lidem máš prostě předávat, taky jako to není úplně sranda, prostě, jo. Takže oni taky tu práci nějakým způsobem podceňujou, ale ono to je dost jako full-time job v určitých věcech, protože vlastně já vždycky říkám, že moje dovolená. A to je tvůj problém, jakože nedávám obsah na Instagram. Ale čet, kurva, bych vypadal takhle, tak taky dávám pořád, vole, fotky a storyčka. Vole, tu můj prasečí držku, vole, tam nemůžu přece spát pořád na to, dávat vám jumpscary každý ráno, kurva. Než když sedím doma na gauči. Ano. Točíš všechno, to je pravda. Protože točíš všechno a točíš, fotíš všechno a je s tím mnohem víc práce, než když opravdu jako sedíš doma a nic neděláš. Takže co hlavně... ochutnáš? takže co ochutnám, tak... Jo, to je fakt dobrá. Stál 10 korun. Jo, bych tady sladek. Top 3 na Twitchi, ale taky 3% gameplay time. Okay, no, náhoda, hajset. To je lež, okay, To je lež. Myslím si, že... Co kupuju kočkám, stojí 46 korun, jedna konzerva. A to byla fakt obří konzerva, jako za těch 10 korun, abych ti to upřesnil. Já si kolikrát... Mletý všechno. Okay, já tady to skip, protože mě úplně nezajímá konzerva, jest tam ještě něco zajímavého. Máš stupenku na Sugar Bombex, nejdu tam. Jo, už jsem říkal, pro mě motivace překonat nějakou mojí, vole, sociální fobii z toho potkávat se tam s lidma bylo to, že o tam teď udělám stream. O tom už Denča ví, Denča řekla, že si to nepřeje, tím pádem nemám důvod tam chodit, protože dobrovolně se s nikým potkávat nepotřebuji. To je celý. Každou konkrétní věc, která je v tom složení a tam prostě je tak 5-6 věcí a vidíš to, ty to otevřeš, tu konzervu a přesně, naprosto přesně vidíš transparentně, co se tam nachází. Je to lepší, než to, co jí máme, mi přijde. No to určitě, si kolikrát dám chleba se šumkou. Dobrý, blablabla, konzerva. Jsme taky. Dobrou chuť. Že si to namletý, bohu ví, co to mě tak lídli. Děkujeme moc, že... A to je konec. OK. Hele, za mě to bylo fajn. Myslím, že se tam otevřeli docela jako... Ne úplně v tom rozhovoru, ale jako tady na streamu tady padly nějaký docela zajímavý témata, si myslím. Myslím, že to bylo dobrý na takový kecání. Mě to bavilo.
Za mě cajk. Jo, akorát některé poznámky od Honzy Michálka mi připadaly trošku sus. Ale jo. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.